Když jsme se tady představovali, tak to bylo zhruba tak načasovaný, takže se dostavil do našeho jednání, aniž by měl o nás nějakou povědomost. Takže ta beseda bude taková spíš improvizovaná. Myslím si, že toho mnoho o nás neví. A asi si myslím, že by to mohlo proběhnout způsobem otázek a diskuze. Já myslím, že je taky slušno se představit, takže já se jmenuji Pavel Poc. Hrozně jste mě šokovali, protože já od začátku jsem to pozvání dostal na dnešek. Nikdy jsem neměl žádný poznání. Ne. Vždycky jsem měl v diáři dnešek 11 hodin a to se mi teda jako podařilo nějak dodržet. Takže jsem tady přesně, jak jsem dostal pozvánku. Tak to byl šum. Jo, tak to je první věc. Snad jedině na úvod, než si začneme povídat, co byste asi měli vědět a co víte. Vyštudoval jsem přírodní vědy, mám doktorát z biologie, z etologie a pak jsem dělal vědeckou práci s týmě, s manželkou, tak nějak vykopla plyšová sametová revoluce, protože jsem nebyl schopný uživit rodinu najednou. Tak jsem šel dělat do Mariánek úředníka na městský úřad, pak jsem tam dělal 4 roky místostarostu, poté, co jsme příliš mnoho pracovali a prohráli volby, tak jsem podnikal 6 let nebo 7 let. A firma, kterou jsem vybudoval, to jsem předal dětem a teďka dělám 3 roky europoslance. Tak to bych řekl, že je tak asi všechno. Takže to je takové představení. A abychom se obráceně představili my, tak já vám všem přečtu, co jsme včera v noci po diskuzi všech přítomných a i těch nepřítomných vypotili a v podstatě, co by mohlo být naším názorem. A když to přečtu, tak pokud bude pan Poc soustředěně poslouchat naše myšlenky, tak zcela určitě pochopí, kam míříme. Asi musím najít brejle. Saša, něco má technickou poznámku, já hned ty brejle najdu. Já si myslím, že přečtu a buď budeme reagovat my, a nebo bude reagovat náš host. To je dobrá poznámka. No, vůbec už jako přiznám se, že já se zoufale snažím uchránit pro rodinu aspoň víkendy, tak jako vážím si vás natolik, že jsem těch 300 kilometrů jel, tak vám po půl hodině neujedu, tak to se zase jako nebojte, ale docela bych rád, protože přistavuju nějakou garáž a je tam s tím manželka sama, tak bych docela rád ještě jako za světla nějak byl doma, jo, takže mám pro sebe nějaký takový nejpozdější odjezd nějakých 13, jo, takže jestli nám budou stačit 2 hodiny, když ne, no tak to nějak protáhneme, jo, ale... Zcela určitě, protože jo. My ještě musíme jednat, no, jasně, musíme učinit závěr z našeho jednání, my to máme taky dost... Jako... Jo, a to je fakt, že kdybych tady potom byl, tak byste mě museli zabít, to je... Takže já bych přečet to, co bylo v preambuli pozvánky a plus to, co sestavil Vladimír Sobotka, z toho jsme potom udělali takový kompilát našich názorů. Výsledkem počínání současné vlády je pohrdání politiků občany a nerespektování demokratických zásad. Nechceme násilí, chceme občanskou společnost, ve které bude mít občan nejen právo volit, ale také být volen. Bez prostřednictví zkorumpovaných mafií, tedy parlamentních politických stran. Nejen právo volit své odpovědné zástupce ze svých řad, ale také právo je odvolat. Chceme uzákonit všeobecné
závazné a vyvolatelné referendum jako naplnění práv občana a jeho svrchované vůle. Chceme změnou ústavy a volebních zákonů předat stále přežívající vedoucí úlohu politických stran do rukou občanů. Politické strany nepotřebují občana jen jednou za 4 roky. Angažovaný občan nepotřebuje strany, dnes jenom mafie propojené s kapitálem. Ku svému prospěchu rozkrádají stát na úkor občanů, korupci povýšili na normál. V oblasti státní správy je rozkrádáno až 40% HDP. Chceme úspornou správu státu a nechceme platit dluhy našich politiků. Nechceme pokračování rozkrádání státu. Dnes je i právo používáno stranami jako nástroj k zajištění jejich nadrovnoprávného postavení. Nezávislé iniciativy občanů NIO se ve světle nad Sázavou 8. a 9. září dohodly na nutnosti změny systému vlády současného zločinného spolčení vzájemně skrytě spolupracujících politických stran s kapitálem kriminálního původu. Občané nemusí být ovládáni prostřednictvím politických stran, které jsou novodobými církvemi, aniž by podporovali morální rozvoj. Chceme společnost, ve které veškerá moc, včetně médií, bude pod občanskou kontrolou, s trvalým zdokonalováním demokratického systému, který bude bránit zneužívání demokratické moci kýmkoliv. Opravdu demokratického systému, který ve své podstatě vytváří protikorupční prostředí. A základem ekonomických změn musí být odejmutí parazitující funkce penězům a jejich návrat ke směnné hodnotě. Nezávislé iniciativy občanů vyzývají všechny občany a občanské iniciativy k prosazení skutečné demokracie, ve které nebudou hegemonem politické strany, ale občané naší země. Takže nevím, nakolik je pro vás překvapivý souhrn našich myšlenek. Není to věc nová. Přímá demokracie tady byla před 2500 lety a v podstatě politické strany tady fungují 140 let a bohužel u nás máme názor, ten se to projevilo markantně v poslední době. No, ale musím říct, že my nechceme rušit politické strany, pozor. To tady nikdo neříká, že budeme rušit. V poslední době za vlády Svazáka Nečase. Takže já bych vám dal slovo, abyste, jestli jste schopen okamžitě reagovat, no. A pak teda bude probíhat tak diskuze. Máme to v přímém přenosu pro občany České republiky, takže chceme, aby tady všichni mluvili pravdu, nic než pravdu. Děkuju. Tady jsem už přímoval v přímém přenosu, no tak výborně. A tak zaprvé, vy jste mě pozvali, to znamená, když budu říkat něco, co se vám nelíbí, tak se nesmíte divit. Jo? To je, myslím si, jedna věc, kterou je třeba říct. A co se týká, já jsem si dělal pár bodů, já jsem si, abych se přiznal, taky trošku připravil, že jsem se díval na některé materiály vaše, na materiály Sdružení za přímou demokracii a podobně. Říkám některý vaše, některý jiný. Jiných iniciativ? Tak, co se týká pohrdání politiků občany, je to častá choroba. Já bych neřekl, že je to mor, který promořil všechny. Kdybych pohrdal občany, nejsem tady dneska a taky jsem členem vládní strany a teoreticky členem zkorumpované mafie. No, takže nemyslím si, že je to univerzální. Co se týká nerespektování demokratických zásad,
to samé. Já prostě si nemyslím, že je to univerzální choroba, je rozšířená v politice, ale není univerzální a přes přesvědčení celé řady lidí pořád ještě v politice slušní lidi jsou. Co se týká určitě 100% souhlasím s tou tezí, která hovoří o tom, že je třeba nějakým způsobem zasáhnout do situace, kdy spolupracují strany, které jsou teoreticky v ideové opozici navzájem, skrytě a spolupracují s penězma. Mně se teď nedávno stala velmi nepříjemná záležitost, kdy 3/4 roku se snažím prokopnout v podstatě nějakou iniciativu, která směřuje ke zlepšení toho stavu s potravinama. A teď jsem narazil na situaci, kdy jsem prostě zjistil, že z České republiky skutečně Politikon prostě blokuje vstup nějakých našich projektů nebo českých projektů na půdu Evropské unie. Takže tohle to podepíšu, to je samozřejmě pravda. Co se týká funkce peněz, parazitická funkce spekulace, 100% souhlasím jednoznačně, jestliže dneska se ukázalo, že potraviny už nepodlíhají tak, jak bylo dřív klasicky výkyvům cenovým, podle such počasí a podle takových věcí, ale podlíhají úplně stejným výkyvům jako třeba akcie Coca-Coly. A zjistilo se mimo jiný, a ty analýzy existují, že je to prostě v důsledku takových věcí, jako jsou mikroobchody, že jo, a podobně, kdy spekulanti prostě zasáhli už tady do toho, no tak to je samozřejmě průšvih. A pokud se s tím brzo něco neudělá, tak se budeme všichni divit. Já jako obecně říkám, že politické strany by si měly velmi rychle udělat sami revoluci, nebo ji udělali lidi. Jako jo. To je teze, kterou se snažím prostě říkat i kolegům. A co se týká referenda, referendum určitě je výborný jako nástroj, změna ústavy, nevím, to je otázka textace, kam by se zasahovalo, jakým způsobem, to samozřejmě věc, kterou já neumím a nemůžu řešit. Rozkrádání státu, tomu, jak rozkrádají strany, zcela jistě tady musí a činí něco dělat orgány činné v trestním řízení a nejsem si jistý, já vždycky říkám jednu věc. A právní rámec máme téměř ke všemu, ale nevymáháme ho. No, jako pakliže dochází někde k nějakému typu rozkrádání, tak samozřejmě to je proti zákonu, ale ten zákon není dostatečně vymáhán. No, jako můžeme přijímat 1000 nových legislativ a vymyslet 1000 nových předpisů, ale pokud je nebude nikdo řádně vymáhat, tak to bude k ničemu. Nevěřte tomu, že všechno je jenom politická vůle. Hrozně levný je hodit všechno na hlavu politikům, říct za všechno můžou politické strany, když to vyměníme, když to změníme, tak to bude všechno jinak. Tak to je první teze, ve které se neshodneme, tomu prostě nevěřte. Já bych vám mohl říct celou řadu případů z mý vlastní praxe, kdy prostě se bohužel ukazuje a ukázalo, že to, co my musíme tady v České kotlině nějakým způsobem zvládnout, bude především výchova lidí. Jo, jestli se vám zdá, že za všechno můžou politici, že dole je všechno v pořádku, že lidi jsou skvělí, poctiví, dělají poctivě všichni svoji práci, a všichni chtějí, jak si budovat lepší zítřky, jak na to zapomeňte, to prostě není pravda. No. Takže podle mě klíčová je výchova lidí a potom si ještě řekneme, já mám asi chvilku času, abych mohl komentovat příklad z mý vlastní praxe, co prostě pokládám za problém. Co se týká odvolatelnosti politiků, to je strašně lákavá věc. Jo, já jsem viděl nějaké představy, které spočívaly v tom, že by se udělali jakýsi průzkumy, dejme tomu na internetu nebo jakýmkoliv jiným nástrojem, ve chvíli, kdyby prostě vznikl nějaký kvórum, tak politik letí. A pokud tomu nebude předcházet důsledná, důkladná rekonstrukce mediální sféry, tak tímhletím předáváte moc médiím. Nic víc, nic méně neděláte. Protože vyvolat tenzi proti komukoliv, kdo je ve veřejné funkci, je strašně snadný. Stačí říct, že prostě krade. A nemusí to vůbec být pravda. Nemusí to být pravda. Jako původním vzděláním etolog vám řeknu jednu jedinou věc. Negativní informace se šíří strašně rychle a strašně širokým kuželem.
Je to prostě zadrátovaný, máme to zadrátovaný v hlavách. Špatná informace se šíří rychle a mezi hroznou spoustu lidí. Pozitivní informace se šíří pomalu a úzkým kuželem. Proč to tak je? To je na půlhodinovou přednášku, můžu vám ji uštědřit, ale myslím si, že o ní nestojíte v tuhle tu chvíli. Takže přímá odvolatelnost politiků v průběhu volebního období podle mýho názoru bude mít jeden jediný důsledek. A to je ten, který už v podstatě do značné míry dneska je vidět, a to je, že mezi politiky máte strašnou spoustu beztvarých lidí, který zajímá akorát to, jak se na ně dívají média. Nic víc je nezajímá. Průzkum veřejného mínění, to, jak vypadají v médiích, nic víc je prostě nezajímá. Dneska fungují ve stranách primárky. Proč si myslíte, že se v těch primárkách dostává nahoru taková spousta lidí, který nestojí charakterově za nic? Z jednoduchého důvodu. Prostě proto, že se dostávají nahoru lidi, kteří naštvali co nejmenší množství lidí. No, mě většina lidí nemá ráda, já mám hrozně malý šance jako tady v těchto těch věcech a vůbec mi to nevadí, protože nedělal jsem to předtím, nemusím to dělat ani potom, takový je prostě život. Ale tohle to je nástroj, který je pěkný, líbivý, jako řekněme, v tuhle tu chvíli vypadá skvěle, bylo by nádherný, kdybychom je všechny mohli odvolat teď hned, protože chceme všichni předčasné volby samozřejmě. Ale jako jiná věc je, co to udělá systémově. Představte si to systémově, představte si systém, kde ty politici jsou v područí médií, kdy se bojí, co kdo o nich řekne, kdy se bojí, co o nich řeknou média. Dnešní problém, jeden z největších problémů, je mimo jiný to, že vládnou republice do značné části lobbystické skupiny. Jestli si myslíte, že taková potravinářská komora neovládá tady tuhletu zemi, tak se zatraceně mýlíte. Potravinářská komora zadává dneska takový neuvěřitelný miliardy reklamně, že si může s médiema dělat téměř, co chce. Téměř, co chce. A ty politici se toho samozřejmě... No dobře, ale jako ta situace taková je, ta situace prostě taková je. Takže ty změny určitě jsou všechny půvabný, lákavý a nemůže člověk proti nim nic mít, ale nemůžou být sami o sobě, musí prostě jít do hloubky. No, a potom je tady ještě jedna věc a to je otázka nějakého historického vývoje a toho, jakým způsobem byla ta populace u nás tvarovaná. Já jsem byl v Norsku, kde dobře fungují systémy, řekněme, jaký pseudopřímý demokracie i ve Švýcarsku. Ono funguje to taky mimo jiný, protože tam ta populace žije v nějakých menších a relativně izolovaných komunitách, kde ty lidi byly odkázaní sami na sebe a ví, co to je solidarita. Dodnes to ví, dodnes to umí. Je otázka, do jaké míry tady naše populace je na to připravená. Strany nepotřebují občana, občan nepotřebuje strany. Já na tu tezi moc nevěřím. Jestli to dneska tak vypadá, tak je to tragédie. Jo? Protože zastupitel... Já prostě, ať se to komu líbí nebo ne, věřím v zastupitelskou demokracii. Já myslím si, že prostě v tuhle tu chvíli nemáme vyvinutý lepší systém než zastupitelskou demokracii. Já neříkám, že ta naše je dobrá pro Boha. Jo, neříkám, že to u nás neujelo někam, kde to je špatně a kde to dál zůstat nemůže. Ale neumím si představit tuhle tu chvíli o moc jiný systém, prostě přejít skokově na systém přímé demokracie. Já si to nedovedu představit. Možná, že ví, a možná, že to jde, možná se pletu. Jo, ale prostě já vidím zastupitelskou demokracii jako v zásadě jediný možný systém, ale bude třeba i nějakým způsobem uzdravit. A k tomu, k té odvolatelnosti ještě jednu poznámku. Víte co, já si prostě nemyslím, že vždycky většina má pravdu nutně. Jo, nemyslím si to. Nemyslím si, že vždycky je to tak, že když řekne 10 lidí jeden názor a jeden člověk řekne jiný názor, takže nutně těch 10 má pravdu. Prostě nemusí to tak být. Jo? Možná mě popřete, řeknete, že prostě plácám nesmysly, že jsem z jiného světa. Já si to nemyslím. To je to samé jako v rodině. Prostě nemusí, když si budu mít 10 dětí a budou si myslet, že se má jíst k obědu zmrzlina, řeknu, ne, je potřeba jíst oběd, tak nemusí mít oni pravdu. Jo? Jako to prostě je mi líto. A proto se domnívám, že v zastupitelské demokracii, pokud se vytvoří nějaká metoda, nějaký způsob, jak kultivovat tu politiku, tak musí mít ten člověk, který zrovna je v nějaké veřejné funkci, určitou možnost ochrany v tom smyslu, aby měl čas na to, aby se ukázalo, jestli jeho opatření, který navrhuje, je špatný nebo dobrý. Jo, protože ne každý opatření, ne každý rozhodnutí je hned dobrý. Ve chvíli, kdy začnete řešit nějaký dluhy, tak musíte škrtat peníze.
Já jsem kdysi dostal Mariánky jako místostarosta ekonomický do ruky se 250 milionů dluhu. Za 4 roky jsem je odevzdal s 80 milionama na účtech a ty volby jsem prohrál. A musel jsem je prohrát prostě logicky, protože jsem musel brát těm lidem peníze. Musel jsem říct, nemáme na to, aby jsme dotovali takhle orchestr. Nemáme na to, aby jsme dotovali. A samozřejmě umělci na mě naskákali hned. Nemohli mě vystát. Musel jsem říct, nemáme na to, aby jsme tímhle způsobem dotovali sport. Nemáme na to, aby jsme dotovali to, že 4 holčičky, když je to krásný, to krasobruslení krouží po oválu za ty prachy, který nemá to město. V tu chvíli jsem měl za krkem. Jo? A takhle to šlo jedno vedle druhého. To znamená, tady musí být nějaká ochrana, jo? A musí se nějakým způsobem tyhle ty věci prostě řešit. Jo? Jaký budou ty nástroje, to já v tuhle chvíli nevím a není na to ani časový prostor, aspoň já ho nevidím, aby jsme je tady vymýšleli, nebo abych já je tady vymýšlel. Já mám bohužel zkušenosti z komunální politiky, už budu končit, nebojte, který mě přesvědčili o tom, že lidi jsou v podstatě dobrý. Já lidem v podstatě věřím. A to tak, že pořád a hodně. Kdybych jim nevěřil, tak to už nedělám. Tak jsem utek někam prostě na statek a schoval jsem se. Věřím v lidi. Myslím si, že je možný ty věci zlepšit. Ale řeknu, můj jeden učitel na vysoké škole říkal, jako, když jsme byli bezradní a říkali jsme, co máme dělat, tak říkal, no, vytvářejme nějaké ostrůvky pozitivní deviace, oni se jednou slejou. Já chápu, že dneska je situace taková v ekonomice i ve společnosti, že se zdá, že to potřebuje revoluci. Jo, možná, že jo, já to nevím. Já osobně nejsem přítelem prostě revolucí, já mám radši evoluční řešení. Takže první se přihlásil do diskuze, 1.30, pan Hnízdo. Tak nejdřív se představím, jmenuji se Karel Hnízdo, jsem z Královéhradecké výzvy, bydlím ve Všestarých u Hradce Králové, taková malá vesnička. A to, co vám teď řeknu, se vám určitě líbit nebude. Doufám, že se ani neurazíte, když padnou nějaké hrubší slova, protože jste přijel z vlastní vůle a vlastně nám tady uděláte takový jakýsi hromosvod. Nevím, co máte v úmyslu po této schůzce, jestli hodláte informovat svoje kolegy, nebo jak hodláte potom naložit s těma informacemi, které tady dostanete. Nicméně to, co jste nám tady řekl, je z vašeho úhlu pohledu, kdy jste u nějakého korejtka, tak jako většina vládních představitelů a vládních stran, tady uslyšíte názory z druhé strany toho korejtka, z té prázdnější strany. Tady jste nám řekl, že si stavíte doma své pomocí garáž. Zajímalo by mě, kolik je váš plat, jestli to teda není tajná informace? Prosím. To není vůbec tajná informace. Chcete odpovědi hned na to? Buď to, jestli si, protože zřejmě asi položím víc otázek, tak jestli si uděláte poznámky, nebo jestli budete odpovídat. Ale ne, mě to v zásadě, no jak jste správně poznamenal, přijel jsem sem z vlastní vůle, to za prvé. Přijel jsem na vaše pozvání, za druhé, za třetí nepřijel jsem sem dělat žádný hromosvod. Já nemám žádný pocit viny, takže pokud někdo si bude ze mě chtít dělat hromosvod, tak se prostě seberu a odejdu. Jo? Za čtvrtý, jestli, a to mě urazilo, jo? Jestli si myslíte, že jsem sem přijel šmírovat a jít donášet na nějaký stranický... Ne, nechte mě domluvit, já jsem vás taky nechal mluvit. Jestli si myslíte, že jsem sem přijel šmírovat občanský iniciativ a donášet to na nějaký stranický sekretariáty, tak tady národu, jak jste správně poznamenali, říkám, že to je blbost. A že jestli mezi národem a mezi iniciativama panuje tento způsob vzájemného urážení, tak to je teda mňam mňam. Jo? Já jsem sem přijel z vlastní vůle na pozvání a nepřijel jsem nikoho práskat. A jestli mě někdo bude obviňovat z práskání, tak se seberu a odejdu hned. Tak. Co se týká toho platu, to je velice jednoduchý. Ten je velice veřejný, je snadno zveřejnitelný, když budete hledat na webu, najdete ho během 3 minut a činí 6 000 euro. Jo?
A jestli ho chcete vidět v českém, jak si to vynásobte 25, je to zhruba 150 tisíc. Takže to jsou zatím odpovědi na ty otázky, můžeme pokračovat. S tím práskaním to jsem asi trošku špatně pochopil. Já jsem myslel, jakým způsobem hodláte předat tuto informaci svým stranickým kolegům, který tady získáte, protože tyhle si iniciativy... O to mě nikdo nepožádal zatím, já nejsem tady, abych předával nějaké informace. Ne. Paní Krylová mě pozvala, neříkala, že jsem tady proto, abych vyřídil nějakým partajím něco. Pořád špatně pochopený. Nicméně je pan Poc je partajně zařazen a je členem vlády, takže určitě... Nejsem členem žádné vlády. Nejsem členem žádné vlády, jsem poslanec Evropského parlamentu, jsem členem ČSSD, nejsem členem vlády. No? Nicméně máte k ním blízko. Chtěl jsem... Další věc je, že vy tady říkáte... Jakože politické strany by si měly udělat nějakou revoluci sami u sebe. Tato společnost nebo tenhle národ, možná se vám to nezdá, ale tenhle národ už nechce, abyste si dělali nějaký revoluce v sobě. Tenhle národ chce, abyste prostě odešli. Tečka. Protože když neodejdete, tak tenhle národ tím, že mu utahujete kohouty lidem, který už pomalu rvou ústy asfalt, tak jednoho krásného dne nastane to, že vyjdou, když to řeknu obrazně, blaničtí rytíři a smetou vás ze stolu prostě nehorázným způsobem. A bude to bolet. Jo? My si myslíme, že vy byste měli odejít dobrovolně, míru milovně a za sebou zavřít dveře a odevzdat klíče. To je tady taková jakoby fikce. Ale co tady já tvrdím, řeknu to teď trošičku, říkám hrubě, neurážíte se, nemerte to ani jak, je to takové přirovnání. Už jsem to tady řekl včera, nenažraný prasata od koryt nedostanete. Jo? To je silný slova, určitě koukám, že zdviháte obočí, jsou to silný slova, ale je to holej fakt a takhle to vidí většina národa. Vy tady vyprávíte, jaký byste chtěli změny a co všechno a jak to vidíte růžově, ale nebo tady vyprávíte, jak jste ušetřil peníze pro město, kde jste byl místostarostou. Nicméně ušetřit peníze tím, že někomu ty peníze vemu, to si myslím, to dokáže každý člověk tady v této republice, i ti byť poslední a s nejnižším vzděláním. To umí kde kdo. Jo? Ušetřit peníze a mít na to vzdělání se dle mýho názoru by mělo úplně jinak, než tak, že někomu seberu peníze. Myslím, že by tam měli být odborníci, kteří to dokážou, a ne ty, kteří to prostě nedokážou. Tak zareaguju velice rychle a jednoduše. Strana, ve které jsem já členem, ČSSD, je v opozici. No? Takže tohle, ten váš apel je trošku obrácený na někoho jiného za prvé. Za druhý, neměl jsem a nemám ambice v české politice. No? To je třetí věc. Čtvrtá věc je, co se týká toho města, klidně si můžeme dát 2-3 kola diskuze o tom, jak vypadalo hospodaření města. A já si myslím, že tady v tom případě jsem se před lety, to bylo 98 až 2002, neměl naprosto za co stydět a jako obvinit každého z diletantství na poprvé bez toho, abyste znali jakýkoliv základní fakta, to si myslím, že je prostě nesprávný. Víte co, já jsem do značné míry byl zvědav, jakým způsobem se diskuze bude táhnout. Jestli to bude kreativní diskuze, anebo jestli prostě kdokoliv, kdo bude mít odvahu přijít, tak bude označený za idiota, zloděje, lumpa a řekne se mu tak táhni. Jako jo. Tak dobrá, první příspěvek je z tohohle. Podívejte se, já budu za 2 roky nominovaný, nebo nebudu, buď budu pokračovat v té práci, v které pokračuju, nebo nebudu. V parlamentu se, Evropským parlamentu, v českém nedělám a českou politiku nedělám, zabývám se rakovinou především.
200 tisíc lidí umírá na rakovinu tlustého střeva. Běžte se zeptat těch lidí, s kterými spolupracuju, na to, jak vypadá moje práce. Nemám se za co stydět, naprosto vůbec za nic. A jestli za 2 roky zase půjdu podnikat nebo dělat něco jiného, zaplať pánbu za to, vůbec mě to nebude vadit. Takže to je hrozně jednoduchá věc. A jak říkám, nejsem tady za hromosvod. Já bych dal slovo Zdenkovi Ponertovi, který je druhý přihlášený. Jen mám takovou poznámku. Nemusela by ta diskuze být konfrontační, mohla by být jenom sdílná z obou stran. Není potřeba, my tady v podstatě s panem Pocem nemáme potřebu bojovat. To. Jenom mu oznámit naše názory. Já si myslím, že je vnímavý, když se dostal na europoslance, že není žádný primitiv a není potřeba, aby ta diskuze probíhala nějakým takovým útočným způsobem. Já bych vás o to chtěl poprosit, protože on se skutečně může sebrat a říct, vlezte mě na záda, jste blbci. Takže to bych nikdy neřekl. Můžete si to myslet. Já mám osobní takovou poznámku, že politické strany na to měly na tu revoluci 20 let. A my jsme se tady sešli proto, že se nic takového ani nerýsuje, ani nekoná, ani zdání o tom není. Naopak situace se vyhrocuje parabolickou křivkou, kdyby tady nebylo to předvádění posledních 2 roků, tak by ta křivka nestoupala tak strmě nahoru. Čili já bych... Souhlas, to je pravda. Dobrý den, já se jmenuji Zdeněk Ponert, jsem tady za skutečnou demokracii a iniciativu, teda nebo myšlenkový proud, skutečná demokracie. Vy jste říkal, že věříte lidem, že vás lidi, jakoby, že máte tu důvěru k těm lidem. A já bych se chtěl zeptat, když těm lidem teda natolik věříte, tak se nenašla politická strana nebo politická vůle, aby těm lidem dala právo referenda, to znamená za 23 let vlastně žádná politická garnitura, žádná politická moc nedala těm lidem, kterým věříte, tu moc, aby mohli rozhodovat v referendu, to je jedna věc. Potom vlastně v ústavě je dokonce napsáno, že občané mají právo podílet se na správě veřejných věcí přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. Všichni víme, že zákon volební toto právo je v rozporu, ten volební zákon je v rozporu s Ústavou České republiky, kde vlastně jsou to pouze politické strany a kandidáti politických stran, který můžou být voleni. To znamená, na jednu stranu říkáte, že věříte lidem a na druhou stranu vlastně se jako politici chováte tak, že těm lidem jste za 23 let nedali možnost se podílet na řízení a hlídání vás, politiků. Děkuju. To též modrým, i když diplomaticky podaný. Za prvé, já tady nemluvím za politiky, mluvím za sebe. Nicméně, pojďme se na to, co jste říkal, podívat. Já osobně, nevím, jestli jsem použil slovo věřím, já jsem říkal, že mám rád lidi. Jo? Ale možná, že jsem řekl i to slůvko věřím, ale já neříkám přece, že lidem věří a mají rádi všichni politici. To jsem nikdy neřekl, já jsem mluvil za sebe. A nemůžu mluvit za všechny politiky, můžu mluvit za sebe. Jo? Určitě. V dialogu, jak říkal Sokrates, pravda se rodí v dialogu. A souhlasím, že tady máme zastupitelskou zastupitelskou demokracii, teda, ale tím, že vlastně občanům není umožněno vstoupit do té zastupitelské demokracie, tak vlastně je to de facto podvodná zastupitelská demokracie. Bleskově na to zkusím zareagovat. Máme tady špatný zákon 22/2004 o místním referendu. Chybí velký referendum samozřejmě. Nicméně zákon o místním referendu máme. Špatný, omezený, nedokonalej, málo účinný, ale některé věci pomocí tohoto zákona lze řešit.
Problém, který je a se kterým se setkáváte, se kterým jsem se setkal i já, že nikdo podle toho zákona 2004 neřeší na té komunální úrovni, nebo minimálně. Já sám jsem se při své praxi potřeboval párkrát opřít u lidi a nikdo, nebyla šance prostě to udělat. Nicméně to jako bez pochyby. Co se týká těch voleb, já na tohle neumím zareagovat, protože ten volební zákon do té míry dobře neznám, ale mám pocit, že úplně stoprocentně tak to asi nebude. Na vsi, kde bydlím, nevládnou žádný politický strany. Kandidovali tam buď samostatní lidi, anebo iniciativy. Jo? Takže tam nevládnou, tam není v zastupitelstvu nikdo z politických stran, tam jsou všechno nezávislí. Všechno, komplet všechno jsou nezávislí. Jo? Neříkám, že je to nějakým způsobem jiným, ale pokud vím, tak nezávislí jsou i na celostátní úrovni. Ale samozřejmě, že ten volební zákon v tuhle tu chvíli velmi pravděpodobně nějakým způsobem nahrává stranám. Jo? Přiznám se, že jsem ho neskoumal. Nicméně na komunální úrovni to tak není. Tam skutečně. Jo? Jako u nás na vsi vládla nějaká paní starostka, která tam byla za Ježišmarja, za topku ještě něco jiného. Teď tam vládne sdružení jedno, druhý, třetí a asi tři zastupitele, který kandidovali jako samostatné osoby. Takže z tohohle hlediska bych řekl, že to... Nicméně ten pocit, že je nízký přístup lidí, občanů k těm demokratickým nástrojům, chápu, rozumím mu, akorát si nejsem zcela jistý, jestli opravdu vyplývá absolutně, stoprocentně jenom z legislativní nedostatečnosti, jo, jestli je daný tím, co říkáte, že prostě sedí nahoře někdo u koryt a blokuje všem ostatním, aby se dostali do těch, že pozice, nebo jestli je dole nezájem. Jo, to já nevím prostě. Můžeme se smát, můžeme o tom víc diskuzi, ale já to nevím. Nejsem si tím tak jistý jako vy. Taky jsou značně komičtí, že? To znamená vlastně ten přístup těch lidí je omezen počty tak, že vlastně si ty politické strany ze zhora postaví své vlastní kandidáty. Tvrdí lidem, že je to přímá volba prezidenta, že si budeme moct rozhodnout, přitom jsou to vlastně političtí kandidáti. Stejně. A ty, co nejsou, tak za 20 korun sbírají podpisy lidí, aby se tak stalo. Takže to je... S tím souhlas. Ještě bych tě, Zdenku, doplnil, že v podstatě stačí 1000 podpisů, jak jsi říkal včera, na vznik politické strany a některá politická strana dokonce má i možnosti přednostní a toho v podstatě vylepšeného, ty vylepšené možnosti mám na mysli samozřejmě, nově vzniklou stranu Lidem, která je ve vládě dokonce a ona je oproti kandidátovi 50 000 podpisů a ona, jo, čili to jsou prostě takový nesprávné a k místním referendu já jsem obcházel osobně celou Vilemnici, získal jsem podpisy a tak dál, je zneužívaná podpisová listina, tomu, když radnice to referendum nechce a dovolím si tvrdit, že ten zákon o místním referendu je málo využívaný, protože je manipulativní ze strany toho zákonodárce. Další je 12. Je tady někde druhej. Tady. Já myslím, že se slyšíme docela dobře. Dobrý den, jmenuji se Josef Tomen, přijel jsem z Hradce Králové. Chtěl bych vám poděkovat za to, že jste dal nám přednost před vaším osobním časem a vaší rodinou. A chtěl bych se vás zeptat na něco. Takže bych se chtěl vám poděkovat a říct, že
Ještě chvilku, tak už to funguje. Chtěl bych vám říct, že souhlasím s vaším názorem, že ochrana zastupitelů v jejich volebním období si myslím, že by asi byla dobrá věc. Věřím stejně jako vy v evoluci a myslím, že souhlasím i s tím, že věříte v dobro v lidech, tak jak jste říkal. Z toho vychází má další otázka. Chtěl bych se zeptat, k čemu a jakým způsobem byste chtěl lidi vychovávat a jak máme budovat ostrůvky dobra. Děkuji. To je, kdyby jsme se domluvili, ale nedomluvili. K angažovanosti, jedním slovem. Jo, když to řeknu jedním slovem k angažovanosti, aby se zajímali o to, co se děje. A aby to řešili. Jo. Aby prostě jsme neměli 20% volební účasti nebo 30%, aby tam ty lidi chodili. Jo. Aby prostě k těm volbám prostě šli. Aby to řešili, aby když se řeší na obci územní plán a je vyvěšený veřejně a můžou ty lidi tam přijít, tak aby tu zasedačku naplnili. No, aby ty lidi, kteří tam jsou na té obci a vládnou tam nebo nevládnou a nebo tam dělají zlodějiny, tak aby věděli, že ty lidi se o to zajímají. A aby pokud tam náhodou je někdo, a stávají se takový náhody, stávají, prostě nejsou všichni šmahem parchanti, každý zubař prostě vám nedělá schválně bolest, jo? To tak je. Tak aby ty lidi, kteří tam náhodou jsou a uvízli tam a chtějí něco změnit a dělat to dobře, tak aby věděli, že mají podporu těch lidí. Oni pokud náhodou jsou, tak to dneska vědět úplně moc nemusí. Takže ve zkratce tohleto. Ne. Já jsem to vůbec nechápal jako útok na mě. Já jenom jsem se snažil a zaplať pambu, já jsem moc rád, že ten první příspěvek byl takovej, protože jsme si vyjasnili pozice. Já jsem se snažil jenom vysvětlit jednu jedinou věc. Já tady nejsem za nějakou politickou stranu, vyslaný nějakou politickou stranou. Nejsem členem vládní strany. Jo? Jsem tady za sebe, přijel jsem sem sám, protože mě zajímalo, zda a jak existují lidi, kteří chtějí v té společnosti něco změnit, protože já jsem na ně moc nenarážel a moc na ně nenarážím. Narážím na nadávání, ano, každý nadává na poměry, málo kdo chce reálně a racionálně něco změnit. Takže jo, já jsem schopen absorbovat výtky do systému, protože jsem jeho součástí. Bylo by divný, kdybych nebyl schopný absorbovat. Zároveň ale tvrdím, že se sám snažím dělat maximum toho, co můžu, možná, že ne maximum, ale v rámci těch možností to, co můžu. To znamená, že odmítám jakoby osobní výtky. Výtky k systému, ty můžu absorbovat a přijmout, protože ten systém je v tuhle chvíli špatný. Jo, ale popírám, že bych já v rámci toho prostě činil méně nebo hůř, než mohu. No, to znamená, ano, máte pravdu, já to samozřejmě beru a jsem svým způsobem rád, že ten příspěvek první byl takový, jaký byl. A tahle ta vaše otázka, prostě ty lidi musí chodit k těm volbám, ty lidi se musí zajímat o to, co se děje. Jo? Protože když to tak nebude, tak výsledek bude a zase si pomůžu tím, co je u nás na vsi, tam se ty lidi moc nezajímají. No? A z vůle po změně vzniklo to, že místo nějaký skupiny, která tam byla, kterou vedla paní starostko, která dělala účetní na šachtě a snažila se tu vesnici prostě vést nějakým způsobem všem stejně a rovnat ty věci, tak najednou tam vládne nějaká skupinka 6 podnikatelů, jo, která má kolem sebe prostě nějakých dalších lidí a teď ty ostatní hrozně koukají, co se to děje. Že najednou neplatí obecní vyhlášky, které třeba v neděli zakazovali řezat motorovou pilu, aby nebyl bordel. Že najednou neplatí noční klid a prostě se tam chlastá, vystavila se klubovna za obecní peníze a podobně. Jo, a nedělá to žádná politická strana, dělá to nějaká úzká zajímavá skupina. Jako jo. A teď najednou ty lidi, kteří nebyli dost angažovaní, tak hrozně koukají. Jo. Já když jsem prohrál volby v Mariánkách, tak se hrozně divili všichni, že se přestali stavět byty, že se přestalo prostě něco dělat, že se přestali opravovat věci. Říkám, už tam nejsem, nevolili jste mě. Že my jsme mysleli, že tam automaticky budete, jak jsme tam ani nešli volit. No OK, tak jo. Jo. Angažovanost. Zní to hrozně blbě to slovo, ale je to prostě důležité. Jen taková moje poznámka. Jestli ta malá angažovanost občanů nesouvisí s tím, že nemají možnost rozhodovat, mají malé možnosti rozhodovat a
pokud nerozhodují, nemají ani odpovědnost. Čili to je takový začarovaný kruh, pokud občan nemá odpovědnost za něco a nemůže o něčem rozhodovat, tak ztrácí zájem o veřejný dění. Já to vidím, já taky pracuji 12 let jako zastupitel a já to vidím na účasti u nás v zastupitelstvu, že ta účast je neustále menší, menší, že jsme tam mnohdy i sami. Já bych předal slovo panu Herlovi. Takže vám už se nemusím představovat, ale tady zástupci z Evropské unie, našeho státu, naší vlasti a upozorňuji, že ta naše vlast patří občanům a ne politickým stranám. Jen tak pro začátek. Jsem ze 4. odboje a ten náš odboj vznikl jako taková iniciativa, která si dala do programu, že budeme bojovat za všechny, kteří se nemohou anebo se bojí bránit politické moci. A založili jsme na to toto hnutí a v tomto hnutí, když jsme si dali tento program, tak jelikož jsme právního vzdělání, jsme i filozofové a máme zkušenosti z práce jak z policie, tak z vyšetřování a z dalších oblastí, jenom ne ze soudu, tak jsme na Václavském náměstí, když tam byla 17. den ta demonstrace, tak jsme navrhli občanům České republiky, že bychom znali jedno řešení, protože politická současná moc nedodržuje ústavu České republiky tak, jak je normálně přijata, i když má některé chyby, nedodržujete ani tuto ústavu s těmi úkoly, co tam jsou. A začal bych teda odpovědí na to vaše poslední. Ano, víte, proč to v tom obci nebo tam vzniklo tak? Protože, už tadyhle kolega přede mnou řekl, vy jste nám totiž v tom volebním zákonu, v tom tady tom našem pořádku ústavním, nedali lidem žádný nástroj, kterým my bychom to mohli volit až za 4 roky. To znamená, teďka přichází doba, kdy občan do toho chce mluvit, protože jste ho dostali do této krize a nemáte z ní jiné východisko, než škrtat. Ale to škrtání na základě toho, že byste zanedbali to, že jste nekontrolovali ty, anebo nevykonávali jste tu naší moc a vládu nad těmi, aby nás neokrádali. To je vaše. Vy jste totiž neměli kontrolu, vy jste ji opominuli. A to znamená, že do této situace jste nás přivedli vy a občanovi jste nenechali ani jeden nástroj. Ani to referendum, tady vám bylo řečeno, za 23 jste nebyli schopni dát, aby se mohl občan vyjádřit k věcem veřejným. A tak je to, jsou chyby i v ústavě. Ve volebním zákonu, tak o tom nebudeme ani hovořit, protože tady se iniciativy shodly, že budeme chtít příště volit podle přímé demokracie a to je ze spoda. Nepotřebujeme k tomu, abyste nám dávali nějaké kandidáty, abyste nám dali seznam kandidátů a ještě nám k tomu udělali katalog cen, že do obecního úřadu nás bude stát 300 tisíc, do toho úřadu bude nás 1 000 000, takhle jste nám to vypočítali a na prezidenta, že si budeme muset zaplatit 30 až 50 milionů za to, že ho budeme podporovat to. A pak se ještě zahlasy, stáhnete za každý hlas 90 korun, nebo já nevím, kolik to tam je. Ne, my prostě jsme řekli, že ať žijou politické strany, ale za příspěvky svých členů a přesunou se mezi zájmové skupiny, jako jsou zahrádkáři, protože my ctíme ústavu a víme, že právo shromažďování, právo projevu a slova vám nemůžeme ubírat.
ale musíte fungovat tam jako ty zahrádkáři, protože ty mají ty samé práva jako vy, je to zájmová skupina. A my občané potom, až tam mezi váma budou takový odborníci a tak budou mít takový morální kredit, tak my si vás potom zvolíme v těch obcích a v těch městech do těch zastupitelstv. Ale to nám nejdřív musíte ukázat, že ten morální a odborný kredit máte. Zatím jste nám ukázali za 23 let to, co tady je, a proto čtvrtý odboj vás zažaloval za zločiny vlastizrady a korupce s cizí mocí a i v Evropské unii. Tady mám originály a jelikož jste Evropské unie, tak pan Barroso a generální ředitelství pro lidská práva s náma prosím komunikuje. Je to pravost těch obálek? Tady mám originály, které dostali. A tady jsou další podací, kde jsme toto... A oni s námi komunikují. Představte si, že Barroso to předal generálnímu ředitelství pro lidská práva. A už dvakrát jsme mu dopisovali, protože náš nejvyšší státní zástupce nás zklamal s tím, co nám odpověděl. A začali si to tady přehazovat, tu vlastizradu, jako horký brambor, až to skončil na obvodním státním zastupitelství pro Prahu 1. Vždyť je to směšný, to je to nejtěžší zločin v této společnosti a on nám, nejvyšší státní zástupce, řekne, že to bude vyřizovat ten nejméně zkušený státní zástupce. Vždyť vy si věcnou, prostě skutkovou podstatu, ta je jasná. Vlastizrada našeho prezidenta je v tom, že rozdělil náš národ a připustil privatizaci, velkou privatizací, obrat celý národ o bohatství, které je v zemi, na zemi a ve vesmíru. To je bohatství národa, ne těch skupin, jako je Bakala, Komárek, Koláček, Mus, ČES, PPFK, GNT, Penta, to je náš majetek. A co bylo ukradeno, to bude vráceno. To jsou vaše slova. A my občané chceme, aby se s náma jednalo podle ústavy a aby se dodržovala ústava. A my si to, co nám patří, doopravdy vememe. Protože tady v demokracii vždycky musí vyhrát většina. A ne tak, jak jste vyslovoval vy v 11 lidech. Ano, ta menšina, ten jeden člověk, může mít pravdu. Ale pokavať mi chcete říct, že národ se má řídit menšinovým tím názorem, to nemáte pravdu, protože když 10 milionů nebude souhlasit s tím, co chcete vy v té menšině v půl milionu nahoře, tak jste prostě prohráli. Vemte to jako fakt. A tomu se říká demokracie. Většina má pravdu. Pane Hero, je toho hodně... A já myslím, že by to mělo probíhat formou diskuze. Ale ne. Já jsem si... Všechno najdete na stránkách, i ty originály. Ne. Je to www.4odboj.hy.cz. Všechno vystavujeme národu. Vidíte, že i tento přenos dáváme těm, kdo o to mají zájem. Všechny věci od 28.1., od Holešovské výzvy, a všechny demonstrace najdete tam, protože vy nám vkládáte do úst slova, které jsme nikdy neřekli, děláte z nás fašisty nebo nějaký... Tak už by to možná stačilo. Co se tohodle týká, vidíte, že se dostáváme, a je moc dobře, že je to přenášeno a někde zaznamenáno, vidíte, že se dostáváme zase do situace, kdy ani v tomhletom úzkým a malým kroužku nejsme schopni a ochotni se vzájemně poslouchat. Jo? Já jsem jasně řekl, že jsem tady za sebe, a pan kolega se na mě celou dobu obrací, jako bych byl ten démon, který tady představuje vládu. Nejsem, nepředstavuju, nejsem členem ODS, nejsem členem vlády, dá Bůh, nikdy nebudu členem vlády. Ano? ČSSD vládne v tuhle chvíli? A vládne teď? Nevládne. No já ne. Já ne, pane kolego. Říkám znova, já ne. Jo, můžu být zodpovědný, jak jste správně řekl, za tu dobu, po kterou jsem v nějakých funkcích. A za to velmi rád zodpovědnost vždy ponesu. Můžeme to zkoumat. Ale za ty funkce, které vykonávám. Jo? Nikoliv za to, co dělá nebo vykonává někdo jiný. Jo? Víte, ano. Vy jste jim krátil ten dluh,
A proč? Z jejich příjmu, a oni mají právo se vás zeptat, proč v té moci, kterou jste vykonával za nás, jste nekontroloval ty, aby se k této situaci dluh, nedošlo, aby pane byl kolego, dluh. Ten dluh vznikl v volebním, jenom v ten konkrétní případ, ten můžeme snadno zodpovědět, jestli chcete. Chcete? Ten dluh vznikl ve volebních obdobích, které byly přede mnou. Jo? Ten dluh vznikl od roku 89 do roku 98. Já jsem se místostarostou stal v roce 98 a dostal jsem hospodaření města do ruky s tím dluhem, takže jsem ho musel řešit. Jo? To znamená, nevygeneroval jsem ho, ani jsem ho nemohl nějak kontrolovat v té době předtím, protože nebyla ČSSD ve vládě v tom městě. Jo? Rozumíme si. Nemůžete pro Boha říct přece, že politické strany absolutně můžou v tuhle tu za úplně všechno, prostě jenom svou existencí, to se dostáváte, pane kolego, jako kdybyste chtěl, to se dostáváte už hodně daleko, to se dostáváte pomalu do rasismu a do nesnášenlivosti k nějaké skupině obyvatel, to si myslím, že jsme moc daleko. Ne, já musím reagovat, nezlobte se, jenom tu chviličku mi nechte. Ale já nechci nikoho... Ne, počkejte. Vás oznámili, aby to řešili za nás. Policie, státní zastupitelství a soudy. My jsme to ale dělali podle zákona. To je pro Boha v pořádku. Já přece vás... A z toho pytle, jak jste řekli, vy jste nás do jednoho pytle, tak z toho pytle vás bude ta policie a ty státní zástupci vytahovat a říkat, ty jsi udělal to, ty jsi neudělal nic, ale to není práce občanů. Jasně, že ne. Vás platíme na to, státní zástupce ano. Policii, aby z toho pytle vás vytáhli. Pořádku. Každému. Nedělejte z nás, že vám dáváme kolektivní vinu. My dáváme konkrétním osobám. Jasně, a to je dobře. To naše oznámení rozšiřujeme. A to je zcela, pane kolego, to je zcela v pořádku. Vy jste mě nepřipustil v té odpovědi dál. Já bych s váma docela krásně souhlasil, že privatizace byl nevím, jestli vlastizrada, ale rozhodně velký zločin, zcela jednoznačně. Já nejsem právník, takže vy asi jako právník víte, že to na atributy vlastizrady splňuje, já to nevím, ale velký zločin zcela určitě. Nevím, jestli byl zločin rozdělení státu, ale pokládám to za obrovskou chybu, přinejmenším za grandiozní odpor. Chybu, jako, jo. Ale zločin je právnická kategorie, vy ho použít můžete, já ne, jo, rozumíme si. Já se nehádám. Jo, pan nehádám já jenom, abyste se tady nedomluvili, pan Hrdl to posuzuje z hlediska ústavy, že byla porušena ústava jo, a tím je to zločin. Okay, co se týká kandidátů, katalog cen, peníze za hlasy jsou špatně. Zcela jednoznačně souhlasím s tím, že současný systém financování politických stran je scestnej, nesmyslný a pojďme klidně, nebo nech český parlament, že tam nejsem členem, ale pojďme pracovat na tom, aby se tohle to zrušilo, nemám s tím žádný problém. To si myslím, že je jedna z velkých zrůdností jeho peníze za mandáty dostávat a podobně. By the way, za mandáty v Europarlamentu strany žádný peníze nedostávají. Jo, jen tak čistě mezi náma dostávají peníze za mandáty na krajích, v parlamentu, v senátu, ne za Evropský parlament. Takže s tím absolutně souhlas. Co se týká voleb ze spoda, dobrá, je to určitě experiment, je určitě báječnej. Uvidíme, jak moc je na to ta společnost zralá. A pozor, v co se vám transformují ty sdružení, které budou navrhovat? Někdo ty kandidáty bude navrhovat, oni se sami navrhovat nebudou. A nebo možná ano, a pak to bude taky velmi zajímavý. Já neříkám, že je to dobře nebo špatně, že je dobře, stávající systém jsem neřekl, je špatně. Ale já zároveň nemám tu vaši úžasnou jistotu, že to, co říkáte, je samospasitelný. Já to nevím. Mě na škole učili pochybovat, takže omlouvám se, nejsem možná ten správný politik, ale pochybuju. Já to nevím, pro Boha. Jo? Já třeba vím, že dneska na vsi, kde žiju, prostě se to nevygenerovalo úplně dobře a nemají to na svědomí politické strany. Takových příkladů bych mohl říct celou řadu. Mezi námi VVčka a podobně. Dneska to jste zmiňovali lidem a podobně, to při vší úctě, to se nezlobte, to není politická strana, to je podnikatelský projekt. Jo? Je mi líto, to není podnikatelská strana. A porušují kde co, jako, jo? Takže to prostě tady skutečně tu debatu a tu diskuzi bychom museli víc zevrubně a vy jste jistě zevrubně vedli, takže z toho, co si vzešlo, ale nechtějte po mně a já to asi to ani nechcete. Dvě věci. Abych na sebe teď jako Ježíš Kristus vzal vinu za všechny hříchy politiky.
nevezmu, nemůžu, neudělám to. Jo? Není to pravda. Kdybych jsem pro Boha nepřijel jako, jo, vůbec mezi vás. Za druhý, nechtějte po mně, abych se vším souhlasil. Mám nějaké životní zkušenosti, vy je máte. Nesouhlasím se vším. Jo? Já si myslím, že musí existovat vždycky, ať už to bude politická strana nebo nějaké, říkejme tomu, volební demokratické sdružení občanů, nebo jak chcete pro Boha, že musí existovat cosi, co vygeneruje ty kandidáty, že se nemůžou vylíhnout z ničeho. Jo, že to prostě takhle, jo, já nevím, jak. A druhá věc, nevěřím ani tomu, že je možný vygenerovat ty lidi úplně od spodu do funkcí. Dobrý starosta nemusí ještě nutně vždycky být dobrý senátor, poslanec, europoslanec. Dobrý europoslanec nemusí nutně být ještě dobrý starosta a místo starosta. Já si osobně myslím a jsem natolik nafoukaný, že to naprosto v klidu řeknu, že dělám práci europoslance dobře a nebyl jsem dobrý místo starosta. Ne proto, co byste mi jako chtěl přišít, že jsem teda krátil lidem nějaký rozpočty na sport, protože bylo potřeba šetřit, tam si jsem jistý v Kramflecích, to můžeme se někdy spolu sejít a můžete se podívat, co se nám tehdy odehrálo. Ale protože jsem neuměl dobře v té době komunikovat s lidma. Dobrý starosta musí jít do hospody, musí umět si s těma lidma promluvit, musí je znát osobně a musí znát jejich problémy. Tohle já jsem neuměl jako a neumím to a nikdy to umět nebudu, protože říkám, já nikdy bych nebyl dobrý starosta. A proto říkám jednu věc. Nejsem si jistý, jestli ten diskontinuitní postup je prostě ta cesta, jestli je možný vygenerovat do všech funkcí ty lidi úplně ze spodu, jestli se vám nestane to, že potom najednou budete mít člověka, který by třeba byl dobrý poslanec, nebo by byl dobrý ministr něčeho, ale vy ho nikdy nedostanete nahoru prostě proto, že on nikdy si netroufne si sahnout po nějaký funkci na komunální úrovni nebo na krajský úrovni, nebo ji nebude chtít dělat, nebo ji nebude umět dělat, nebo se ukáže, že jako starosta je blbec a neumí mluvit s nima v té hospodě a ty lidi řeknou, no, čert s tebou, tebe nechcem a nikdy se nahoru nedostane. Jo. To je ta moje nejistota. Uzdravte mě z mé nejistoty, budu velmi rád. Já než předám slovo panu Marešovi, tak si zase dovolím takové dvě poznámky. Jedna je jízlivá. Za vaši stranu sedí v europarlamentu nějaký soudruh Falber a je nějaké hodnocení europoslanců na internetu a on je ostudou vaší strany, neboť je 20. od konce. Z těch 730 v aktivitě. No vidíte, a dokonce ten mechanismus stranický je takový, že kolega Falber se teďka nedávno stal předsedou poslaneckého klubu a já s tím neudělám lautrnic. A my máme názor ten, že všichni zástupci, když zklamou a nekonají, tak by měli být odvolatelní. To je jedna taková moje, řekl jsem jízlivá, ale faktická poznámka. A ze života. Vy jste tady řekl, že nezávislí ovládají celou obec, ale ono je tomu tak v celém státě, že nezávislí ty komunální volby s přehledem vyhrávají a to je potvrzením našeho názoru. Vemte si to, že ty nezávislí si musí schánět podpisy. To je prostě pro ty lidi ponižující obcházet a schánět si ty podpisy. Daleko úplně jednodušší je, aby se ty lidi postavili a řekli, ano, já tuto obec povedu. Postaví se tady 20 lidí a ty lidi si z nich přímo vyberou, kdo má nejvíc hlasů je starostou. Je to úplně primitivní, jednoduchý systém, a nemusí být omezovaný těma všelijakýma manipulativníma věcma, schánět podpisy, několik stran kandiduje, když v té vesnici nemusí kandidovat 8 stran, tam stačí v podstatě, že se postaví, já nevím, těch 30 lidí před těch 1000 obyvatel a těch 1000 obyvatel si rozhodně vybere nejlepšího starostu a nemusí pokud tam budou volit všichni, tak určitě. Jo. Jenom dvě poznámky k tomuhle tomu. Jo. Nezlobte se, ale musím. Co se týká toho Richarda, víte co, on by možná byl jeden z lidí, který by si sem trouf mezi vás jít.
jakože celá řada lidí ne. A jestliže je hodnocený negativně, víte co, je potřeba se podívat zase na to, co je součástí toho hodnocení, proč je hodnocený negativně, jestli má málo zpráv. Je potřeba se podívat, zase byste museli jít do detailů, v jakým je výboru, jestli ty zprávy vůbec dostává, jestli má možnost. A co já ho znám, mám k Richardovi spoustu výhrad, někdy se třeba i hádáme, na druhou stranu vám můžu říct jednu věc, on nikdy, když je odborář a možná, že byl v komunistické straně, já nevím, jo. V každém případě vím, že v sociální sféře, kde on pracuje, tak se, ať je to jak chce, vždycky lidí zastává. Jo, možná, že mu můžete z historie vytýkat, co chcete. Já bych mu celou řadu věcí osobních taky možná vytknul, ale jednu věc prostě mu nikdo vzít nemůže. Vždycky se zabýval tím, aby to jeho rozhodování nepoškozovalo lidi. To se třeba o kolegách z ODS říct nedá, takže tolik jako k Richardovi. A co se týká těch hodnocení, no samozřejmě v některých, víte co, ani já bych neuměl úplně dobře, a to jsem z toho, to tam sedím, neuměl bych, kdybych měl seřadit žebříček užitečnosti, nevím, jaký bych našel kritéria, aby to bylo přesný. Co se týká té poslední věci, co jste říkal o těch volbách, určitě. Já s váma strašně moc souhlasím, ale teď mě řeknete, že jsem hrozný parchant, nedemokratický. Ještě radši bych s váma souhlasil, kdyby byla volební povinnost, pojďme ji zavíst. O tom jsme tady jistili. Jo, udělejme volební povinnost a pak já podepíšu 80% těch věcí, o kterých mluvíte, když říkáte o přímé demokracii. Jo? Zabraňme tomu, aby prostě se mi tam vyskytlo šest nějakých, nezlobte se, teď řeknu nějaký hrozný slovo, buď lakomců nebo nácků, strhnou mi těch pár lidí, který na té obci chodí hlasovat. Jo? Jako v obci, kde já žiju, když jdu já a moje rodina hlasovat, tak to je 3% volební účastě. Jako jo. Ale pojďme zavést volební povinnost. Jo, vpřed a bude to paráda. Já jsem úplně nadšený a to je věc, kterou podepíšu stokrát a velmi rád k ní vyvinu nějakou iniciativu. Jo, je to přesně tak, je to historicky dokonce v první republice to historicky existovalo, pak se to zrušilo. Pojďme zavést volební povinnost, dovedu si docela dobře představit i nějakou motivační strukturu. Slevu na dani, budeš volit, prostě máš nějakou slevu na dani, že jo, finančák, anebo naopak máš daňovou sankci. Proč? OK, tak ne, když já jsem chtěl vytvořit motivační strukturu, hned jsem po zásluze dostal přes hubu, OK. A tak to pojďme zavést, tam může to vymáhat policie, jako to, nemyslím si, že to je korupce, pane kolego, ale to je jedno, jako já korupci fakt nemám rád. Ne, může to být obráceně, tak jak jste to říkal, nepůjdeš volit, budeš postižen na daních, potrestán. Takže to je motivace, ale pan Mareš se hlásil. Vážení, já bych k vám trošku chtěl promluvit do srdíčka. My jsme jedna skupina, která zastává jakýsi názor, i když není úplně jednotný. Pan poslanec víceméně představuje trošku jiný obraz světa. Ne. Ale moment, ale k tomu, aby my jsme se porozuměli, musíme jít do diskuze. My nemůžeme to vyhrotit do těchto konfrontačních linií, protože my vlastně se dostáváme do stavu, že jedna skupina jakoby útočí na druhou a druhá na první. Takže my musíme, aby jsme z toho měli užitek na té i na druhé straně, tak já bych vás na všechny apeloval, aby jsme nešli do těch situací, kdy to bude vrcholit konfrontací, kdy jeden na té nebo na té druhé straně, byť ta druhá strana je tady zastoupena pouze jedním členem, se musel de facto bránit. My i z naší strany, i z jeho strany dochází jakoby k obraně. To není ale diskuze, to není už vůbec plodná diskuze. Ale k tomu, aby jsme vůbec našli nějaký základy, se musíme vrátit k úplným základům a říct si vlastně, kde my se vlastně rozcházíme. Co vlastně způsobilo to, že náš proud jde nějak jinak a jeho proud taky. Oba dva
ty proudy, aspoň se domnívám, se shodneme na tom, že chceme zastupitelskou demokracii. Tady myslím, že není rozdíl. Rozdíl je pouze v tom, že každý z nás, každý ten proud, to charakterizuje nebo vnímá poněkud jinak. A to je ten kámen úrazu. Jestliže si my tyhle ty věci vyjasníme mezi sebou, tak můžeme vést i dokonce plodnou diskuzi, ať už tím nebo oním způsobem. My, dejme tomu, já teď řeknu, jako, že jste náš nepřítel, to není úplně jako pravda, ale jste náš oponent a ten oponent nám může nějakým způsobem obohatit naše věci, protože ne ten, kdo mě chválí, ale ten, kdo mě kritizuje, může přinést obohacení toho, co já chci. Já jsem zástupce skutečné demokracie. Já bych mohl tady snést 101 důkazů o tom, jít do konfrontace tady s panem poslancem. Ale má to smysl? Ne, protože vlastně se dostanu do střetu, do boje a on mi nemůže nic kladného dát, protože bude boj. Zkusme to udělat jinak, zkusme se skutečně pobavit, ať už spolu souhlasíme nebo nesouhlasíme, i on, i my, nakonec dostaneme nějaké informace, o kterých můžeme přemýšlet. Takže kde my vlastně docházíme k rozporu? Je to skutečně zastupitelská demokracie, co u nás vládne? My oba dva ty proudy ji nazýváme tak. Ale zastupitelská demokracie znamená zastoupení lidí. Oni, tento proud, předpokládá zastoupení pomocí politických stran, nebo pokud by nebyly politické strany, tak pomocí kandidátů, jako je to, dejme tomu, v Senátu. Oni si vůbec neumí představit, a to je ten rozdíl mezi námi, že by tam šli skuteční lidé. Já budu chtít, aby kandidoval tady Vladimír, ano, ale já ho nemůžu dostat za kandidáta, protože i on není schopen tu kandidátku mít. Ale nabídnou mi kandidáty. Ty kandidáty mezi nima já si můžu nebo nemusím vybrat. To, že to není příliš přijatelné pro lidi, znamená to, že jejich účast ve volbách není stoprocentní. Tady je nějaká opozice, někdo ji vyjadřuje víc, někdo míň, někdo má tendenci jít pouze k základním volbám, tím míním jako parlamentní volby, senátní a jiné volby mají propadající účast. Tedy ty lidé cítí, že ty lidi, kteří kandidují, nejsou jejich zástupci. My tvrdíme to, že chceme skutečné zástupce. To znamená, pro vás, pane poslanče, je to asi tak, že dejme tomu skupina lidí, kteří jsou, dejme tomu, rybáři nebo šachisty, nebo to je jedno, by chtěli, aby je zastupoval jeden z nich, to znamená šachista, rybář nebo kdokoliv jiný, a nechtějí, aby tam přišel kandidát zvenčí, který je bude zastupovat. V tom je ten náš rozdíl, ten nejzákladnější, největší rozdíl, v němž my si nenacházíme společnou řeč. Takže pro nás zastupitelská demokracie je tak, jak je to formulováno v ústavě. Máme možnost si zvolit své, tedy lidové kandidáty. Tomu tak není, protože strany nám vnucují nebo podsouvají jejich kandidáty. To je náš odpor, to je naše vzedmutí se proti té moci, která se nám nelíbí. Samozřejmě ten náš kandidát i váš kandidát, nebo váš jako ne osobně, ale mám na mysli strany, se může dopouštět chyb. Ano, může, jsme jenom lidé. Takže ten náš kandidát, máme ty pojistky, je odvolatelný. Je se stoupající odpovědností víc trestně odpovědný. To znamená, ten kandidát dostane se do funkce, bude daleko víc trestaný než Franta Pepík, tamhle velký, dlouhý, který provede totéž, který může být jenom napomenutý. Ale máme ještě další a další pojistky. Máme pojistky v tom, aby se do parlamentu a vyšších stupňů dostali skutečně odpovědní lidé, kteří nebudou brát úplatky ne proto, že by mohli, nemohli, nebo tohle. To je vždycky, jakmile se něco nesmí, tak se to vždycky obejde a v Česku obzvlášť. Takže my musíme nastolit systém, který se bude hlídat sám sebe. Tak jako
to bylo v minulosti. Takže já bych teď poprosil, aby všichni, kteří budou mluvit po mně, se pokusili dát ten tón v tom, aby jsme našli obohacení vzájemně, aby jsme se nešli do konfrontace. A vás, pane poslanče, bych poprosil o to, abyste pochopil, že my uvažujeme trošku jinak. Naši zástupci jsou zástupci, kteří si zvolí skutečně lidi z toho skutečně z té vesnice a bude to jeden z lidí, kteří bude v té vesnici a dopředu nebude vědět, že je kandidátem. Takhle uvažujeme my. Jestli je to ve vašich očích dobře nebo špatně, to teď ponechme stranou. Já chci jenom, abyste pochopil, jak my uvažujeme. Já děkuji za pozornost. To je strašně asi dobrý a zajímavý příspěvek a nastoluje dvě otázky. Jedna ta otázka je, kdo je ten nepřítel. Jo? Jestli jsou to ty prachy, který všemu dneska vládnou a který deformují tu politiku a deformují ji na všech úrovních od komunální až po státní, přes krajskou. Ty peníze, které tomu nakonec vládnou a ty lobbystické skupiny, které je generují. No, a druhá otázka, ta směřuje k... Škoda, že pan kolega odešel. Jsem se těšil na dialog. Ta směřuje k těm lidovým kandidátům. Jo, určitě. Jediná pak zůstává otázka, proč to ty lidi budou dělat. Jo? Co bude ta motivace? Ty přece musí mít nějakou motivaci. Jo? A ta motivace bude potom generovat nějaké jejich chování. Já pro boha neanticipuju, neříkám, že to je tak nebo tak. Já neříkám, že ten stávající systém je špatný. Tenhle může být v lecčem zdokonalejší. Na druhou stranu, jestli jsme se bavili o zahrádkářích a podobně, už jsem to taky zažil, že kandidovali zahrádkáři a vím, jaký zájmy ty lidi hájili. Jo? Velice úzký partikulární zájmy jedné skupiny. A není to špatně, pokud prostě nevytvoří, prosím pěkně, když tam jsou zastupeny, když tam zastupitelstvo, tak je to prýma. Ale běda, když ho vládnou. Běda, když ho vládnou. Kdo potom hájí ten obecnej, objektivní zájem? A mezi námi ten obecnej, objektivní zájem nemusí být vždycky úplně ve 100% souladu s nějakou majoritou, s nějakou většinou. Když jsi jsem opravoval v nějakém městě kanalizaci. To bylo nezbytně nutné, protože to bylo lázeňské město a ta kanalizace už byla tak rozbitá, že poškozovalo podzemní vody. Mělo to jenom negativní odezvu, prostě protože bylo rok rozkopané město. Švýcaři se učejí přímou demokracii 700 let. Čili my, když bychom ji nakrásně od zítřka měli, tak určitě budeme chybovat. Já bych dal slovo tady kolegovi Valentovi. Vážení, prosím vás, technická poznámka. Tak ať se nikam nedostanete, krotte svoje ega. A ty vaše komentáře, prosím, trochu skroťte, to je teda, neplatí tady na europoslance, takže prosím vás, abychom se dostali, aby se všichni dostali ke slovu. Děkuju. Pane poslanče, dovolte, abych se vám představil. Zastupuji Českomoravskou národní demokracii a především Národní listy jako vy, občan, na tomto setkání. To znamená, že podporuji princip přímé demokracie a to v souladu s historií našich historických stran. Budete se možná divit. My jsme totiž byli společně u zrodu Československé republiky. Dokonce tam existovalo osobní přátelství v domácím odboji mezi Františkem Soukupem a doktorem Kramářem a Alojzem Rašínem, kterého jste i vy podporovali ve funkci ministra, nejlepšího ministra financí všech dob. Ale přestanu s historickým exkurzem, protože ten historický exkurs nepochopil jeden z vašich představitelů, a za to vy nemůžete, především inženýr Miloš Zeman, pak Paroubek a po něm bohužel i pan Sobotka. Čili výběr vašich představitelů, krom Františka Soukupa
a Bohumila Laušmana, který zahynul díky komunistům, byl katastrofální. Od Firlingera až po současné představitele, kteří vám nedělají čest. Jedině, co bych ohodnotil kladně, se kterým jsem se setkal, byl doktor Jiří Horák. Nicméně ani vy jste nám za vaší vlády nepřispěli k tomu, abychom mohli očistit politické strany. To je v podstatě, ani jeden z vašich premiérů nereagoval na naše výzvy, abyste nám taky něco vrátili, když jsme vám 20. prosince 1920 zachránili Lidový dům. Tolik historie. Bohužel, nastolený politický systém roku 1989, za to nemůžete, já vás pokládám za slušného člověka, jako třeba za Karla Šplíchala, který mluvil o pravém a levém ramenu a říkal, že ODS je svinstvo. A říká, Honzo, ODS je svinstvo. Znáte určitě Karla. Výborně. Takže i mezi vámi slušní lidé a bohužel v 23 leté historii jsem se musel vypořádávat se špatnými lidmi. I já. Bez diskuze. Ale teďkon k věci. Je budoucnost. A bohužel politické strany po roce 1989 neprokázaly národu tu službu, jako politické strany za prvé republiky. To za prvé. Za druhé zprofanovali před národem tuto politiku a já se stydím za ty politické strany, které to dokopaly do takovýchhle konců, do takovýchhle znechucení z politiků a vlastně politika je něco jako pro občana řadového něco jako odporného. Vy se s tím setkáváte na veškeré úrovni, kterou jste, ale nepochybuji o tom, že v jakékoliv skupině organizovaných občanů, ať to nazveme jakkoliv, ať je to občanské sdružení, cokoliv na světě, vždy budou existovat slušní lidé, chameleoni, čili kam vítr, tam plášť, a dále takzvaní lidé, kteří si chtějí nahrabat prostřednictvím té funkce, kterou zastávají. Vy nejste toho příkladem, jsem přesvědčený a znám hodně sociálních demokratů, znám i Janičku Wolfovou, ta se vejde na tři křesla, ale pokládal jsem ji za velmi slušnou paní. Ale i jiné lidi od vás a z jiných těch, a proto vám pokládám otázku, není na čase, a my to děláme teď, si zamést před svým vlastním prahem, protože já pochybuji, že ještě se někdy dostanu do parlamentu, když jsem se mohl dostat třikrát. Čili přímou demokracii jsme podporovali už v roce 1990 v koalici a 92. Zastávali jsme i společně v petičním výboru záchranu Československa tenhle názor. Vzpomínám si na vaše kvalitní lidi, ale bohužel je jich málo v politických stranách, velmi málo. Děkuju. A bude to asi tak, čili v podstatě hledejme slušné lidi napříč tímto národem a dejme jim důvěru, slušní lidé, jestli souhlasíte. Děkuju. To ušetří čas, že nemusím odpovídat. Ano, já jsem to tady konec konců už řekl. Možná, že jsem použil blbý slovo, že jsem řekl, že by si měli partaje udělat revoluci, nebo je za ně udělali lidi. No tak vy říkáte zamíst před vlastním prahem. Prostě jako ano, že samozřejmě, že ta propast mezi stranickou politikou a lidma se zvětšila. Znova nastoluju tu otázku, nevím, jestli jste se jí zabývali, co je na vině, jestli je to jenom pouze ta arogance lidí
a nezodpovědnost lidí v politice, anebo jestli je to prostě to, co je zkazilo, jestli jsou to ty peníze, jestli jsou to ty lobbystické skupiny, ten, kdo prostě rve ty peníze i z těch lidí. To je jedna věc. A co se týká té vaší otázky, tak, jak byla v závěru toho projevu položena, ano, máte samozřejmě pravdu. No to tak je prostě, ty partaje si musí nějakým způsobem zamest, nebo jim zamete, nebo s nima zamete někdo jiný. To přeci pro boha já nepopírám a řekl jsem to tady už v začátku a tady pan kolega, který teďka tady není, mě setřel a řekl, že jsou to keci, že jsme na to měli, nebo že na to měli politický partaje 23 let, no to taky je pravda. Pro boha měli, jako jo, to tak je prostě, no a nestalo se, no tak teď buď ještě je na to čas a ty partaje to udělají a poběží nějaká forma, a nebo není, nebo prostě to udělá někdo jiný, uděláte to vy nebo kdokoliv další, že jo, to samozřejmě tak je. Já přeci neanticipuju žádný z těch vývojů, jo, diskutujeme, tak diskutujeme, tak říkám nějaký svůj názor, může se zdát prostě špatný, nebo se může zdát něčem dobrý, každý je formovaný nějakýma zkušenostma. Tečka, souhlasím s tím, co říkáte. Jo, nic v tuhle chvíli k tomu jinýho neumím. Já vidím, že někteří odcházíte, já si myslím, že to není zrovna moc fér a tak se chci zeptat, jestli chcete udělat nějakou krátkou přestávku. Dobře, můžeme se omezit časem, ale já se ptám, když vidím, že někteří odcházejí, jestli chcete přestávku, a abychom teda, protože máme ještě taky svoje věci projednat, abychom tady nebyli do 10 do večera, že? Čili chcete nějakou přestávku? Krátkou? Ne. Dobře, takže 10. Dobrý den, já jsem Vladimír Prokeš z Hnutí odhodlaní, jinak srdcem Blanický rytíř a jsem tu proto, aby bylo vidět, že obyčejní lidi mají chuť něco dělat a musíme se podívat taky na sebe. Jako my jsme tady 22 let v podstatě se přestali zajímat vůbec o to, o co se děje okolo nás. Sami si můžeme za to, co tady je. Protože jsme nebyli dostatečně důslední a nešli jsme po tom, co se tady dělo. Takže z toho důvodu musíme si vzít zpátky svoje rozhodování, svoji zodpovědnost. Pokud někomu něco dáte zadarmo, přestane se starat o to, aby něco dělal, aby šel na ty úřady, zjišťoval věci, co se děje okolo něj. Jsem tu hlavně z toho důvodu, že v podstatě my dneska tady rozhodujeme o našich dětech, o našich životech, o tom, jak to bude dál. Diskuze mezi náma, jsme tu z různých směrů, občas je to dost ostrý, ale my tady nejsme proto, aby jsme si mezi sebou něco vyčítali. My jsme tady proto, aby jsme srovnali ten nepořádek nahoře. Aby jsme si vzali zpátky rozhodování, demokracii a co je hlavní, majetek. Celý stát je rozkradený, nám tady nepatří už ani voda, nehledě na energie, plyn. Máme tady dokonce naftový doly, který dneska, kam jde zisk? Do zahraničí, na nějaký ostrovy, s firem to samý. Lidi, kam jsme se dostali? Říkají, vy jste lůza, nemáte práci, neděláte. Ty lidi by dělali, teď nemůžou, nemají kam. Já jdu dneska v podstatě rok na pracovním úřadě. Veškeré věci, které tam jsou, tak jsou úplně zbytečné. Rekvalifikace. Jsou potřeba lidi s papírama dneska na auta, na desty, na všechno potřebujete papír. 8 až 50 tisíc. Ten nezaměstnaný na to nemá. Pracovní úřad, pokud dělá nějaké rekvalifikace, tak je tají. To je pro vybraný lidi, to není pro všechny. Aby tam bylo, máme tyhle rekvalifikace, můžete jít na ně. A pokud jsou, dneska už podnikatelé říkají, že jsou nekvalitní. Pan Drábek snížil o 20% rekvalifikace časově, aby měl větší na z Evropských unii zase dotace. Ale ty rekvalifikace jsou na nic, protože jsou na věci, které ty podniky nepotřebují. Máme tady zadlužený lidi.
zažalovat banky, zažalovat stát, tak, jak to doteďka tady likvidovali, to nebude. My chceme zpátky svůj stát, stejně jako byly oddluženy banky, chceme oddlužit lidi a oddlužit tenhle stát. Pan Kalousek, Ježíš Maria, teď kam jdou peníze? On si znova půjčuje, aby mohl platit dluh, jako proč? Nepochopím. To takhle dál nejde. Proto jdeme cestou vlastně práva a proto ty lidi chceme zpátky. Na města, do všech zastupitelství a hlavně lidi. Je to naše věc, takže musíme jít na ty města a na ty náměstí to srovnat. Děkuju. Děkuju. Kdybych na tenhle ten stesku měl odpovědět jednou větou, tak budu kandidovat na Boha. To neumím. Máte v tom, co jste říkal, prakticky ve všem pravdu. Jo? To prostě neumím. Něco zločilo a stalo se, co se stalo o tom, že privatizace byla zločin. Já jsem tam byl svědkem toho u nás na Sokolovsku, že jo? I když to ještě je zaplať pánbu, prostě ty peníze zůstávají v regionu. Ale prostě to jsou zločiny, ke kterým došlo a teď je zase otázka, jaký bude vývoj, jestli skutečně dojde. Můj syn, který studuje ekonomiku, tak ten tvrdí, že prostě dneska jsme 4 nějaký období, kvartály nebo roky, nebo jak dlouho ve stavu recese a že z recese prostě není jiná cesta než revoluce, protože není možný dostat mezi lidi jinou cestou peníze zpátky a dokud se tam nedostanou peníze, tak prostě ty lidi nebudou mít důvěru v systém a nenastartuje se znova ten normální cyklus potřeby. Jo, to prostě je věc, kterou znám, vnímám, slyším. Jo, takhle to je prostě. S tím já nemám co polemizovat. Než bude mluvit Soňa, já mám takovou ještě připomínku. Proč prosperovala první republika? Možná ani kteří z vás nevíte. Protože jeden z prvních zákonů ministra Rašína byl geniální, jmenoval se nostrifikace firem. A nostrifikace pro neznalý znamená to, že když se Rakousko-Uhersko rozpadlo, tak většina velkých firem měla sídlo ve Vídni. A tento zákon nařizoval, že ten, kdo v Česku podniká, v Československu, bohužel dneska už jen Česku, tak tady musí mít sídlo. A já si myslím, že i to by byl lék a ptám se, zdali takové nápady se řešejí v Evropské unii, protože vím, že Ukrajina si toto vymínila a má potíže právě s Evropskou unií přesně kvůli tomuto. Nostrifikace firem jako taková, nikoliv likvidace daňových rájů, ano, ale velmi problematicky už z toho důvodu, že některé staré členské státy se sami chovají jako skrytý daňový ráje. Holandsko, že jo, je sice normální země, ale je to skrytý daňový ráj, protože velký daňový subjekty si tam daňovou povinnost vyjednávají. Takže to je další věc. Zrovna vzpomínaný kolega Falber tady se onehdá opřel do kyperského prezidenta, protože máme kyperský předsednictví, říká, jak můžete vy předsedat Unii, když se chováte, jak se chováte a v podstatě berete peníze ostatním státům. Takže tenhle ten problém se diskutuje, řeší, jestli Unie není moc rychlá a nikdy nebude moc rychlá, protože je velká. Jako jo. A osobně si myslím, že to není špatně. Jo. Jako já prostě jsem toho názoru, protože jsem, jak říkám, mám radši prostě evoluční změny než revoluční, takže mě nevidím prostě to špatně. Věřím tomu, že se ten proces urychlí a najde a to jenom z toho důvodu, že i ta současná finanční nebo ekonomická, chcete-li, krize je daná tím, že prostě cizí mimo evropský subjekty finanční, zejména z oboru investičního bankovnictví, prostě vysávají tu Evropu. Jako jo. Takže to řešení se hledá, já věřím tomu, že se najde. Nejsem si jistý a nemyslím si, že to bude ta forma nostrifikací, ale bude to spíš nějaký daňový řešení. Jestli do ty doby lidi nepřijdou s těma palcátama. Určitě. To se může stát. Soňo, prosím tě.
I to se může Sonio. Stát. Sonio. Děkuji. Dobrý den, pane Poc. Jmenuji se Sonia Čifáry a jsem zde za skutečnou demokracii, myšlenkový proud lidí. A chtěla bych se vás zeptat, tady za nás, za všechny, co byste nám poradil jako člověk a také z pozice europoslance, jak vůbec máme řešit, nebo jakým způsobem máme docílit toho, co jsme si tady vytýčili. Budu jmenovat například, pokud chceme změnit ústavu a popřípadě i změnit volební zákon, jak bychom měli postupovat podle vás, jakých máme volit prostředků, pokud nám je znemožněn vlastně přístup do našich médií, do televize, Českého rozhlasu. Jsou to média, které si platíme. Nemáme ani možnost mluvit s poslanci. Budeme velmi rádi, když nám řeknete svůj názor a konkrétně nám poradíte. Děkuji. To je báječný. Kdybych věděl, jak získat přístup do médií, tak bych na tom byl taky líp. Ujišťuji vás, že já třeba osobně mám víceméně embargo mediální. No, Česká televize zakazuje například uveřejňovat moje jméno i v případech, zejména v případech, kdy se jedná o něco pozitivního. No, to prostě tak je. Takže na tom jsme stejně. Jestli si myslíte, že všichni politici mají bez úzdej přístup do médií, jak na to zapomeňte. Média dneska hrajou svoji hru a hrajou tu hru v podstatě z nějakých popudů, především zadavatelů reklam. Tak to je. Jakým způsobem máte postupovat, pro Boha, od toho já tady nejsem. Jestli jsem dobře pochopil, tak vy jste dospěli tady, když jsem poslouchal ten úvod, tak jste dospěli k závěru, že v podstatě žádná pomalá cesta není a že bude potřeba udělat něco, co se hodně podobá, nechci říct převratu, ale hodně se to podobá roku 89. Je to samozřejmě zcela jistě jedna z možných cest. Jo? Já nejsem tady od toho, abych vám v tomhletom směru cokoliv radil. Já vám můžu radit, pokud přijdete od toho tu sem, pokud přijdete s nějakým konkrétním problémem, a to dělám, ten, kdo mě zná z internetu nebo jiný, tak ví, že to dělám, nějakým konkrétním problémem, tak můžu poradit, vydiskutovat cestu, která k němu vede ve stávajícím systému. Já nevím, co bude v novém systému. No. A co se týká toho, jak dosáhnout vašich cílů jako změnou to, když řeknu nahlas. To, když řeknu nahlas tu cestu, kterou si dovedu představit, tak řeknete, že jsem blázen a vypískáte mě. Jako jo. Takže dobře, tak si založte si nějaké sdružení. Z politická strana je prostý slovo, tak tu nezakládejte. Založte nějaké sdružení, vyhrajte s ním volby. Je vás dost, jestli je vás dost na to, abyste udělali revoluci, nebo jestli je na nás, já nevím, já se teď tady někdo řekl, že vlastně jsme na dvou stranách barikády, já jsem teda s tím nejel, ale jsem připravený to břemeno nést, i když jsem teda jeden jaksi za stolem, ale to jsou dvě cesty, že jo? Jedna cesta je prostě buď udělat revoluci, nebo jak říkal tady pan kolega, rok 89, to je jedna cesta. Druhá cesta je prostě jít do toho systému zevnitř a změnit ho zevnitř. Jako jestli se jeví jako nemožná, no tak já přece nevím, já věřím tomu, že to je možný, pořád ještě věřím tomu, že to je možný, ale můžu být naivní, pro Boha. Jo? Děkuju. Další přihlášené je číslo jedna. Pane poslanče, nejste první, kdo tenhle návrh tady dával. Já mám pocit, že ten člověk nedal, pro Boha. To bych si netroufl. Že ten člověk se jmenuje nějak Klaus, nebo tak nějak, když říkal, vyhrajte ty volby a... Tak to je druhá smrtelná urážka tohoto dne, jako, protože pan Klaus je člověk, kvůli kterému jsem já vstoupil do politiky a do ČSSD za éry Zemana, tak děkuju, tak dělám si druhou čárku. Jako, ta první byla, že jsem práskáč, a ta druhá je, že mám stejný názor jako Klaus, tak to fakt ne. Jako. To byla nadsázka, pane kolego, berte to jako žert. Jako vnímáte, že si dovoluju i v takhle vážném shromáždění trochu žertovat. Já to dělám pořád, dělám to i na půdě parlamentu, tak mi to odpuste i tady. Já už jiný nebudu prostě.
Číslo jedna, kdo to je? Tady. Také se připojí ke zdravicím. Dobrý den. Takže jsem Iveta Hajmová a patřím vlastně ke všem iniciativám, které se snaží tady věci změnit, ke všem lidem, kteří to tady chceme změnit a velmi rychle. Během pár týdnů, během pár měsíců. Takže ne za dlouho, ale co nejdřív. Třeba zítra, pozítří. Je to tak, že jsem považuji se za takový člověka, který sjednocuje, hovoruje řečeno, uklidňuje lidi. Takže tohle už dělám asi tak půl roku, že se snažím jakoby žít, nazvala jsem to, nechala jsem si poradit, životní principy, prostě uplatňovat v životě, žít vlastně to dobré, nebo jak to nazvat, užitečné, zralé, nejenom pro mě, ale pro všechny, zralé, dobré. Je to tak, že, jak jste říkal, to se mi líbilo, že si netroufáte kandidovat na Boha. Mně se zdá, že by to šlo, že bychom vlastně tady tohle mohli všichni, a je to dokonce naší povinnosti, abychom se takovým bohy vlastně všichni stali. Ale vážně, opravdu, tyhle věci mě baví. Baví mě vlastně pracovat na našich možnostech, kterými jsme vybaveni, na které si máme prý vzpomenout, že jsme bíli, byli jsme takzvaně láskou. To znamená opravdu otevření důvěře, otevření vlastně nejenom myšlenkama, ale vlastně i chováním, činy, slovy, samozřejmě v ideálním případě, opravdu mám pohnout, prostě jako nápadně laskavému, dobrému a hlavně konstruktivnímu prostě jakoby jednání. Je to tak, že, když to vím úplně bleskově, že jsem velmi odvážná v takové té jednoduchosti. Troufám si říct, že by věci, celý systém v republice mohl být jednodušší. Možná by se mohly dělat dvě věci. Buď pokračovat v tom, co jsme vlastně, kde jsme skončili, protože zase vybrat to ty nejlepší věci, jak z historie, tak z přítomnosti, protože v něčem je to opravdu, byly věci obdivuhodné. Některé, je dobré vysvědávat i prostě ty obdivuhodné věci, co jsme všechno museli i na druhé straně zvládnout a prý jsme vybraní, říkají ezoterici, nejsem ezoterička, ale říkají, že jsme vybraní, že to tady máme všechno prostě opravdu úplně celé změnit. Vlastně v celém, asi na celém světě, všichni. V tom vesmíru zřejmě, ale to je jiná věc. Nebo z toho vesmíru změní nás, nevím. A je to ještě tak, je o tom si myslím, je důležité hovořit. Být otevření i těm mimosmyslovým věcem, nebo jak to nazvat, protože pak budeme více vnímat sebe a možná bychom opravdu byli inteligentnějšími. A budeme možná i pak jako snadněji věci, budeme snadněji věci řešit a jednodušeji. A ta jednoduchost je dost možné, napadlo mě, nebo díky jiným mě přišla taková možnost, že bychom například rok, dva žili úplně jinak. Já vím, že není, někteří nemáme ani jakoby co šetřit, ale někteří ano, že bychom šetřili, že bychom, tatínem a dcerky říká, přestali být rozežraní někteří, ale víte, jak prostě opravdu šetřit a být prostě takový k sobě, velmi očekávat jenom to dobré od druhého a sami to dobro nabídnout, nic jiného. Nebát se být jako opravdu poctivý, ale už teď, když ta ekonomika je taková, jaká je, a ono přes tu etiku by ta ekonomika opravdu mohla být jiná. Takže buď to začneme ekonomikou, anebo to etikou. Vy jste říkal o výchově lidí, ano, to by to, takže já se přikláním k tomu, začneme tou odvahou být prostě hodní a čestní a prostě milí. Až úplně, až já to říkám, až ženský milí. Prostě muži žádní bojovníci. Naučme se to, protože já věřím, že bylo velmi jen být takový jako nadmíru zodpovědný a takový jakoby, a teď, co kdybychom na druhou stranu začali být velmi, důvěřovat tomu životu. To znamená,
tohle třeba říká Jarda Dušek, jo, že vlastně pojďme vnímat a pozor a důležitá věc, co kdybychom nekritizovali, to je důležité, co kdybychom nekritizovali ve smyslu, já vím, chvíčku, já jsem to potřebuji říct, co kdybychom to, že to mi tady chybělo. Ona začala Alžběta včera cesty k sobě, trošku teďka jsem to cítila tady u, jak se můžeš prosím dělat, jo, tady, vedle té dvacítky vlo. No, jako a to hlásí se sám, že to je pravda. A já teda jako navázala bych, že opravdu bychom začali být až tak naivní nebo utopističtí, úplně uvěřit v to, že staneme se ideálně lidstvem v případě, že budeme jiní. A víte, co nikdy nebylo? Nikdy jsme nebyli jenom pozitivní a jenom optimističtí a jenom pořád bylo dobro, zlo. A co kdyby jsme jako začali opravdu preferovat jenom dobro a naučte se to. Já jsem se to také učila prostě ve všem vidět dobro. Samozřejmě dobré i to, že některé věci nebudeme opakovat. V tom je to dobré. A ještě bleskově, pojďme být opravdu, čili já věřím tomu, že jakmile se tohle stane, pojďme být třeba já bych, amnestie dluhu, je to jedna z možností odluženosti. Proč ne? Udělal se to od rokářské společnosti, jak říká Tomio Okamura. Já si myslím, že tohle všechno je dost možné. A nebo prostě by se začalo více sázet jako na města nebo na obce, kteří by si to sami spravovali. Možná ani nejsou zapotřebí ani, když to přeženu, ani volby, ani prezidenti. Dušek nechce prezidenty, ani prezidentky. Ať nám pomůže myslet nějaký jednoduchý systém. To může být jedna z možností. A nebo mám navazovat na to, co do teďka jsme jakoby pokračovali. Já vím, že to myslíš dobře, ale prosím tě. Jo, a poslední, můžu poslední besedovat. Poslední. Tak poslední věta. Dobře, poslední věta. Slibuji, poslední věta, jo? Poslední. Já jsem pro úplně laskovou diskuzi s vládou, prostě s poslanci a s parlamentem, laskavou, s tím, že si vyměníme prostě zkušenosti a prostě opravdu názory a důvěra, prostě očekávání toho dobrého. Tak, děkuji. No, vy budete, jak jsem poslouchal to povídání, tak tady chvilkama si myslím, že i včera a dneska jste byla tak jako lehce vyvrhla, jako já, ne? Bych řekl, jako, že jste někde zase třetí strana barikády, ještě jako moc lásky a tak. A víte, mě před rokem jedna paní, která se zabývá podobnými věcmi, jako vy, řekla, že jsem modré dítě, jako já jí nevěřím a myslím si, že je to hloupost. Nicméně souhlasím s dvěma věcma, že jsou nástroje a jsou vyzkoušený, vyzkoušeli je venku, Holandsko, Norsko, všude možně, nástroje, jak dát na řetěz korporace. Jo, a je to hrozně jednoduchá věc, je to bojkot. Shell musel takhle řešit různý typy ropných plošin, celá řada institucí musela stáhnout nebezpečné přípravky, protože prostě občanská společnost má tenhle silný nástroj, nikdo jiný ho nemá. Bojkot výrobku, to souhlas. Jako jo. Co se týká komunitního přístupu, říkám znova, viděl jsem to v Norsku to funguje. V Norsku je něco, co by se dalo nazvat takovým prvotním socialismem a funguje jim to tam velice dobře, protože to má prostě nějaký prvky a pravidla samozřejmě. Ale ty pravidla vycházejí, pozor, jo, tam je to tak, že ty pravidla vycházejí ani tak ne ze zákonu, jako z vnitřního nastavení těch lidí. Jo, to je prostě, tam už k té změně došlo někde historicky v minulosti. Co se týká té poslední, já jsem sám pozitivní a věřím tomu, že se dá všechno vyřešit jako diskuzí, laskavým rozhovorem. Při vší úctě nejsem si jistý a to říkám i s ohledem na to, že je to přenášeno a snímáno, nejsem si jistý, jestli je možná laskavá diskuze se současnou reprezentací. Jo, nejsem si jistý. Osobně o tom omlouvám se jim všem pánům a dámám, osobně o tom pochybuju, protože prostě překročila se nějaká hranice a ta pozice, ta drzost u celé řady lidí, kteří tam dneska jsou, je taková, že oni si myslí, že jsou něco víc. Tam je ten problém. Ten problém je v penězích a ten problém je v moci. Ve chvíli, kdy někdo má moc peněz, tak si začne myslet, že je jiný člověk, vyšší, lepší člověk, nadrovnoprávný, už jsme to někdy slyšeli. Jenom vteřinku dokončím myšlenku. A často se to stává i jako opilost z moci, ale ty peníze to dělají mnohem častěji, mnohem frekventovanějíc. Jenom
jenom chvíčku. Víte, já bych se zeptala totiž té vlády konkrétně, já bych je asi přivítala jako tříleté dítě s radostí, protože prostě já miluji všechny lidi, já to tak mám. A je to tak, že by řekla, a můžete říct, že je to pro nás dobré? Já se těším. Vy jsme nepřecenili jste nás. Já věřím, že prvotní záměr byl dobrý, ale co asi u všech. Já věřím že i v historii. Ale jako v čem, jo? A co dál? Protože když jsem řekla panu Bendovi na sněmovní 4, že říká, víte o tom, že lidé měli hlad? To mi neříkej to, že tady někdo měl hlad v České republice. A nějaký kolega říká, tak mají pracovat. Já říkám, no jo, ale když pracovat, tak žili i tři rodiny. Vůbec ne, oni nejsou informováni, přísahám. Iveto. Vladimír. Já jsem Vladimír Sobotka z Prahy 4. Mám určité zkušenosti v komunální politice. V prvním období 90 až 94 jsem byl členem obvodního zastupitelstva a tam jsem zjistil, že se neubírá politika na Praze 4 a řízení Prahy 4 směrem, kterým bych si představoval. Starosta Klausner, ač byl z pravicově proklamované ODS, tak ve skutečnosti přihrával, tenkrát probíhala privatizace a transformace, že? Tak přihrával prostě bolševikům a estébákům. Konkrétně inženýru Zdeňku Zdobinskému, který musel později odstoupit ze zastupitelstva, protože neměl čisté lustrační osvědčení, nicméně předtím jsem do jeho rukou skládal poslanecký slib. No a stal jsem se největším soupeřem starosty Klausnera, protože jsem byl předseda kontrolní komise a z té jsem udělal mocný nástroj, protože jsem do té své kontrolní komise kooptoval všechny osoby, které on vyhodil z obvodní rady. Samozřejmě jsem neuspěl, protože ODSka měla silnou většinu. Skončil jsem také s občanským hnutím, protože se po smrti Josefa Vavruška stalo zcela neschopnou organizací a konkrétně u nás na Praze 4 skončila defraudací, když náš, dá se říct, tajemník netopil, ukradl všechny peníze. Pak jsem to zkoušel ještě v DEU, jako mnozí z nás, že tam jsme byli Alenou Hromádkou zavedení do slepé uličky a paralyzování. Pak jsem hledal a našel jsem Holešovskou výzvu a skutečnou demokracii. Ovšem v tom okamžiku došlo k rozkolu. Holešovská výzva zradila, udělala puč v Národní radě a spolupracují se skutečnou demokracií. Osobně jsem tedy vyvodil závěry z toho, co jsem viděl, a o tom vyvozování závěrů z toho, co vidíme, bude i následné. Mně se, pane Ploci, líbí, co jste řekl, pokud souhlasíte s tím, že politické strany spolupracují s penězi. Já se domnívám, že souhlasíte také s tím, že nejen spolupracují, ale s penězi i vládnou. Líbí se mi, že souhlasíte, že mnohé funkce peněz jsou parazitní a nežádoucí. Líbí se mi, že vidíte rozkrádání. Myslíte si, že právní rámec pro zabránění rozkrádání je, ale není vůle. Já si myslím, že v těchto věcech je potřeba nejen konstatovat, jak tomu říkal Hus, nešvary, ale je potřeba taky vyvodit závěry. Pokud jde o sociální demokracii, byl bych rád, kdyby se naše politika ubírala tím směrem, že strany budou demokratické, jak proklamují, ale ono to tak bohužel není. Jeden z rozdílů mezi systémem před listopadem a po listopadu je ten, že tenkrát nám vládla jedna strana komunistická a teď nám jich vládne pět. Občan je odstaven stejným způsobem, jako byl odstaven tehdy. No a sociální demokracie nám předvedla oposmlouvu, jo,
předvedla nám zradu prezidentského kandidáta, když byla u moci, příliš nepřilepšila občanům. A v dnešní době třeba Jiří Dienstbier řekne, že sociální demokracie se musí zbavit korupčníků. Avšak zbavila se jich. Nějak jsem si toho nevšiml. Reálně prostě nevidím, že by některá partaj nás mohla přivést k demokracii, a naopak vidím, že partajní systém, neboli systém demokracie prostřednictvím politických stran, totálně selhal, zvrhnul se, stal se z něj zločinný spolek, který ve spolupráci s kapitálem kriminálního původu ovládá politiku a země, naší zemi obzvlášť, protože původ našeho kapitálu je zejména ve zločinné privatizaci, ve zločinné transformaci a v rozkrádání státu. A taková demokracie není demokracie, tak tam paradigma demokracie neplatí. A proto my chceme nový revoluční stupeň demokracie, kde už nebude vedoucí úloha v rukou zvrhlých politických stran, ale v rukou občanů. Řekl jste taky, že vládnou lobbystické skupiny. No ale kdo se propůjčil ke spolupráci s lobbystickými skupinami? No byly to politické strany, samozřejmě. Řekl jste, že námi navrhované změny nemohou být sami o sobě. No, námi navrhované změny jsou celý soubor. A pochopitelně vypracovat manuál pro řízení společnosti je stejně obtížné, jako vypracovat manuál, jak porozumět ženě. Je to prostě hrozně složitý. Dobře, nejsem tak velký odborník, abych dokázal sestavit jeden nebo druhý manuál. Jo? Je to obojí prostě velmi složité, ale tak kdo chce? Máte možnost se přihlásit do diskuze, teď má slovo Vladimír. Jo. Evoluce ano. Ovšem my vidíme, jak dlouho a jakým způsobem evoluce probíhá. Teď ta evoluce probíhá vlastně od listopadu 89 a její výsledky se nedostavují, naopak upadáme níž a níž. Tato země je rozvrácená, rozkradená, rozkrádá se snad 40% hrubého domácího produktu, takže vůbec nemůžeme mluvit o žádné ekonomice, to není ekonomika, to je zlodějina. A žádný ekonom, který se nedotkne toho rozkrádání 40% HDP, tak žádný nemluví pravdu, každý mluví o ničem. Tam jsou zdroje, tam je 400 miliard ročně, které se rozkrádají a které chybí ve všem. Není na silnice, není na důchody, není na zdravotně postižené. No a těch 400 rozkrádaných miliard si nikdo nevšímá, jak je to možné. Proč se o tom mlčí? Čili na tu evoluci já už nevěřím, protože politici nevyvozují důsledky a závěry ani z toho, co sami říkají a co sami zjistí. No a na tohle téma bych se vás chtěl zeptat, jaké hodláte vyvodit závěry z toho, co jste řekl, do jaké míry půjdete do konfliktu se současnou zločinnou mocí, která není demokracií. Tak, blesková reakce, oposmlouva, souhlasím, to bylo politicky nepřijatelné, zrada Zemana,
Totéž privatizace, o tom už jsme se bavili. To, co jsem říkal, komplex opatření, zmínil jsem jednu jedinou věc, a to je, že pakliže nastane nebo má nastat jakákoliv změna tohoto typu, tak pokud nezasáhne média, tak nezasáhne nikoho a budou vládnout média, bude to prostě mediokracie a ty peníze, které dneska, jak říkáte, vládnou prostřednictvím politiků, i když ono to tak úplně vždycky není, tak ty peníze budou vládnout prostřednictvím médií prostě tak, že vám přesvědčí voličkou základnu o tom, že slunce přes den nesvítí a obloha je fialová. To tak je prostě, ta média to dokážou, jestli tomu nebo nedokážou to. Co se týká evoluce, ano, já chápu tu frustraci, rozumím jí, nemám na ní lék, v tuhle tu chvíli jsem v celý řady věcí frustrovaný úplně stejně jako vy, možná, že z trochu jiných věcí. Co se týká závěru z dnešního, žádný závěry nebudou. Já budu dělat svou práci tak, jak jsem ji dělal dosud, podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a budu se snažit o to, co se snažím celý život. A možná, že je to málo pro vás, tak tam bude za 2 roky někdo jiný. To já pro Boha neříkám. Vytvářet nějaký ostrov nebo ostrůvek, chcete-li pozitivní deviace, dělat tu svou práci tak, jak ji dělám a dělat ji dobře. To je jediný závěr, který já umím udělat. Já jsem říkal, že nejsem žádný revolucionář. Já umím dělat svou práci poctivě, dobře a korektně. A věřím tomu, že prostě tam, kde ji dělám poctivě, dobře a korektně, jak prospívá lidem. Možná, že by prospělo víc, kdybych se stal revolucionářem, ale to vám slíbit neumím. Nestanu. Neumím to. Nebudu to dělat. Děkuju, kolegyně 32. Ano, já se jmenuji Helena Svobodová, jsem tady za SKD, Skutečnou demokracii a Okupaj. A chtěla jsem se vás zeptat, pane poslanče, jestli byste nám, v čem byste nám mohl pomoci jako europoslanec? Když jste tady zaslyšel ty naše nezhody, co jako s čím nesouhlasíme a co to tady zaznělo. Například spoustu občanů si přeje, aby vláda podala demisi a oni pořád tam sedí a drží si svoje a nejdou pryč. Můžete nám s tím nějak pomoci? Ne. A můžete mi aspoň říct, co jako máte za práci, když jste europoslanec, co to pro nás znamená? V tuto chvíli to pro mě znamená, že jako poslanec jsem zákonodárce, to znamená, zabývám se já speciálně životním prostředím, zdravotnictvím, bezpečností potravin v Evropském parlamentu. Co se týká zdravotnictví, tak hlavní téma, kterým se zabývám, je rakovina tlustého střeva konečníku. Dělám v tom docela dost, podívejte se na web. Co se týká bezpečnosti potravin, to též. No, dělám v tom, myslím, opravdu docela dost. Zase stačí se podívat na web, anebo přijeďte za mnou. Klidně vám složím ze své práce účty, s tím nemám vůbec žádný problém. No, co se týká věcí, kterých je okrajově dotčeno, tak je to energetika. I tady v těch záležitostech, ať už to bylo nějaký zpravodajství, směrnice o energetické účinnosti a podobně. Opět, nebojím se ze své práce skládat jakýkoliv účty. Nemám s tím sebe menší problém. Tak jo, děkuji. Saša. Vedle, Saša. 22. Já se jmenuji Alexandr Svák, jsem z Hradce Králové a dejme tomu, že centrál je taky náš myšlenkový směr. Blíž. Chtěl jsem se zeptat, dojde k tomu, že dojde trpělivost lidem a dojde ke konfrontaci s mocí, to je evidentní. Nemůžu říct dopředu, jakým způsobem, ale určitě. Tak jsem se chtěl zeptat, to je první otázka, jak v té chvíli se zachováte, jestli budete chtít nějak iniciovat něco uvnitř sociální demokracie, anebo jestli vystoupíte ze strany, anebo jak se zachováte, prostě to je jedna věc. A druhou otázku mám na to finančnictví. Několikrát tady padlo, že peníze by měly mít pouze směnou hodnotu, tu funkci a měly by ztratit, jakoby neměly by být tím zbožím. Ale já si myslím, že to není možný v tržním systému. Tak jsem se chtěl zeptat, co na to říká třeba váš syn, který studuje ekonomii a jaký je jeho vztah k ideám sociální demokracie. A to je zatím všechno, když tak bych chtěl trošku reagovat na to. A jak se zachovám, nevím. Jo, nevím. Upřímně řečeno, jsem celou řadu věcí ve vlastní partii poměrně dost frustrovaný. Jak se zachovám já osobně v případě toho, že prostě dojde k nějakým věcem, o kterých vy jste mluvil, já to nevím.
Já prostě říkám zcela otevřeně, nevím to. Já mám odpor k násilí. Jo, říkám zcela otevřeně, že prostě pokud dojde k nějakým takovýmhle věcem, tak já budu stát na té straně, která je proti násilí. Nemám rád násilí, nelíbí se mi, nemám ho rád. Jo? Myslel jsem v případě, kdy se stotožníte s tím myšlenkovým proudem, bude reprezentovat ten, který... Já mám problém, pane kolego, se stotožnit i s myšlenkovým proudem sociální demokracie na 100%. Jo? Takže nevím, jestli se dokážu stotožnit s myšlenkovým proudem, který dobře neznám, a to je ten váš. Nechtějte po mně tu odpověď. Já to prostě nevím. I nevím je odpověď prostě podle mě, na kterou mám právo. Nevím. Domnívám se, že když dojde k tomu sporu, k tomu konfrontačnímu, už tak, že tam bude jasný ten názor. Určitě. Až ho budu mít možnost prozkoumat, tak na to budu reagovat. Ano, to bylo v tuto případě... chvíli umím odpovědět, pouze to nevím. Co se týká peníze zboží, no samozřejmě, že s váma souhlasím v tom, že peníze prostě jsou nástroj směny a ne zboží. To, že se staly peníze zbožím a že jsou vyráběny, to je jedna z příčin toho dnešního průšvihu, že jo, monetární expanze, o který mě poučoval syn, to, že se vyrábí peníze z ničeho a že vlastně se vyrábí peníze jenom vznikem dluhu, že jo, kdy prostě se půjčí na procento a aniž by byly peníze, tak se vlastně vyrobí jedna celá něco, jako jo, takže souhlas s tímhletím je potřeba pracovat a zcela souhlasím, že přinejmenším by byla cesta a souhlasím i s tím, že je cesta, kterou nevím, jestli na ní bude mít, jenom dokončím, jestli na ní bude mít politika odvahu, ta cesta je jenom přinejmenším omezit anebo zablokovat zásahy spekulativního kapitálu do některých oborů. Já vidím ten problém třeba v potravinářství. Jo? To, co jsem tady zmiňoval, dneska prostě deformujou ceny potravin především spekulace. Ale jo, já jsem to směřoval k tomu, jestli je to podle vás možný v tržním systému. Jo, věřím, že to je možný. V tržním systému ne, ale ten tržní systém, no tak jak je, přece nemůže zůstat tak divoký, jak je. No ale tržní systém je prostě tržní systém, není možný ho nějak změnit v něco jiného. Buď to je, anebo není. Tak na tom se neshodneme. Já si myslím, že ten přívlastek tržní znamená, že systém připouští nějakou kompetenci a na základě ní vzniká motivace. Jo? Na druhou stranu ale tvrdím a jsem o tom pevně přesvědčený, že ten tržní systém se prostě musí regulovat. Musí mít nějaký pravidla hry, musí mít nějaký regulace, protože když je nemá, tak vznikají cyklické bubliny, že jo? To jsme viděli dneska na trhu s nemovitostma, s potravinama, se vším prostě, jo? Takže nevěřím na tržní systém bez přívlastku. Musí být regulovaný. No proto jsem zmínil právě vašeho syna, jak jste se zmínil, že studuje ekonomii, tak jestli znáte jeho názor na to. Znám jeho názor a on studuje podnikohospodářskou. Na ekonomce jsou dvě fakulty, že jo, nebo tři dokonce. Národohospodářská, to jsou takový ty klauzovci, a podnikohospodářská, ty se zabývají tím, jak řídit firmy. To studuje můj kluk, jako, takže spíš souhlasí s tím mým názorem. Tak, děkuji. Jirka Weber, 11. Já se jmenuji Jiří Weber, jsem taky z Hradce Králové, i když jsem váš bývalý krajan, protože jsem prožil 20 roků svého života na Chebsku. Chtěl bych trošku změnit ten úhel pohledu a chtěl bych se vás zeptat na věci, které možná budou vypadat jinak z pohledu politika a jinak z pohledu občana. Vy jste tady řekl, že politická strana, například Věci veřejné, jsou podnikatelský záměr. Souhlas. Naprostý. Ale má to nějaký vývoj. Protože občan této země, tak jak já jsem si analyzoval situaci, tak se domnívá, že v dnešní době jsou podnikatelský záměr všechny politické strany na české scéně. A je to proto, že zrovna tak jak ODS, tak i sociální demokrati a tak dále nejsou schopni se vypořádat s předražováním veřejných zakázek, nejsou schopni reagovat vlastně na výdej peněz, nejsou schopni korigovat výdej peněz, nejsou schopni se tím vůbec zabývat. A proto
že vlastně ještě mají, jsou orientováni na nějaký lobbystický skupiny, protože vlastně tam vnímají a tudy procedují nějaké své zájmy, tak jsou zrovna tak vnímáni jako ty věci veřejné. A to vede tu občanskou veřejnost k tomu, že odmítají tu vedoucí úlohu politických stran, a to bez ohledu na to, jestli patří ta politická strana momentálně do koaliční sféry nebo do opoziční sféry. To je třeba si uvědomit. A ten základní moment spočívá taky v tom, že ta celá věc má ještě nějaký morálně etický aspekt. Uvedu příklad vaší strany. Když už ten volič volí třeba tu politickou stranu a účastní se těch voleb, a představte si, že volí shodou okolností sociální demokracii, vnímá, že třeba v Praze má jako lídra Dinsbíra mladšího, a vnímá to tak, že vlastně ta vaše politická strana představuje určitou sílu pod vedením i morálně etickýma hodnotama tohohle toho člověka, a pak samotná strana udělá přemet, protože to víc vyhovuje k motrům, tak jak si sesype Dinsbíra, dosadí Březinu, který je schopnější spolupráce jak si s lobbystickýma skupinama, tak pak ten volič ztrácí důvěru. A tahle ta věc prostě má ten aspekt, že to je nejenom ten, bych řekl, jakoby neproveditelný ráz obsahové politiky, ale i tyhle ty morálně etický, že vlastně skutečnost, že každá politická strana šachuje dokonce i s pořadím na svých kandidátkách, tak vlastně odnímá tu důvěru toho řadového občana a toho voliče, který pak vnímá tu věc tak, že politické strany jsou pro něj nečitelné. Třetí aspekt to má ještě v tom, že vlastně všichni vnímáme z ústavního hlediska a vůbec z legislativního hlediska i to, že když ten jejich zástupce už sedí v tom parlamentu, že by se měl řídit svým vědomím a svědomím, a vedle toho tam registruje, že to není realita, protože realitou je nějaká mocenská jednotnost ve výstupu ty jednotlivé politické strany. Takže vyhrává vlastně to, aby daná partaj hlasovala stejně, a nevyhrává vůbec to, aby ten reprezentant toho voliče vlastně měl vůbec možnost hlasovat podle svého svědomí a vědomí. Takže se nedivme, že prostě ten řadový občan už má těch politických stran dost. A teď to je ještě umocněný v kontextu s tím, že to vnímá tak, že vlastně vy jako vyskytující se sektor na politické scéně jako politické strany působíte dojmem, že jste, a promiňte mi ten výraz, že vlastně jste mafií, protože to celé je ještě umocněný tím, že máte takovou, bych řekl, jakousi privilegovanou toleranci od justiční sféry, která nedostatečně reaguje na pochybení, kterých se jednotlivé politické strany prostřednictvím svých zástupců dopouštějí. A to všechno vede k tomu, že ten občan, řadový občan, se zabývá tou základní otázkou, jak odmítnout to privilegované postavení těch politických stran. A to je věc, která prostě ty lidi trápí. Proto už nevnímají, chtějí sofistikovaněji řešit vlastně ty základní body toho tahu na ten projev té moci, aby opravdu volil osobnosti, které budou reprezentovat vlastní slova, který naslibují v předvolební kampani, a nebudou muset se podřizovat těm tlakům uvnitř té politické strany. A tady je ten základní rozpor, proto já si myslím, že současná věc je překonaná. A můj dotaz k vám je takovej, že bych se chtěl zeptat, jestli tyhle ty věci taky cítíte, a jestli máte pocit, že vlastně to spektrum těch politických stran opravdu vytváří mafii. Děkuju. Vám zatleskám zase já, protože to je, a teď se uražte nebo neuražte, konec konců neurážíme se, že jo, protože já jsem si tady za celou dobu zvyk se taky neurážet,
A tohle je ze všech těch projevů první přesná analýza. Já nebudu polemizovat ani s jednou vaší větou. Ani s jednou. Všecko, co jste řekl, je pravda. Tak to je prostě. Jo? A s jedinou výhradou, jo? Vy jste řekl primární nebo privilegovaná tolerance justice a podobně. Ne všechny, ne všichni. Jo? To je jediný, s čím bych nesouhlasil. Ne všichni. A zapomněl jste snad na jednu jedinou věc, a to je přístup a tolerance a ovlivňování médií. Jo? Tam to je taky jsou tam vazby a taky ne všichni stejný. Jo? Ne všichni stejný, někde je to personální, někde je to partajní. Ale s tím, co jste řekl, prostě já prostě nemůžu vůbec polemizovat. Ani se slovem, nemůžu. No. A ten dotaz, jestli to cítím, no samozřejmě, že to cítím. A cítí to i celá řada lidí v těch politických partajích, aspoň v ČSSD, kde to vnímám. Já včera, předvčírem jsme byli někde na, co to bylo pro boha, jo, ne, předtím, tu ještěrku jsme tam vezli. V hranicích místní organizace, tam to prostě vibruje taky. Ty členský základny to ví a teď je otázka, jestli budou dost rychlí, aby to dokázali změnit a jestli vy se rozhodnete tou nebo tou cestou, že jo, padlo tady, že jste zvažovali i alternativu, že vytvoříte novou občanskou, nechci říct stranu, protože jak jsme si řekli, tak je to tady u stolu, fuj, ale jakýsi celek, který bude prostě se ucházet o tu veřejnou moc nebo o to vládnutí, no tak samozřejmě, že jo, jestli ty strany prostě zůstanou stát a nedokážou ty členský základny s tím pohnout. Jo, a tohle zase říkám jaksi s plnou zodpovědností a to je to, za co jsem tady byl peskovaný, že jsem říkal, že musí ty strany udělat tu revoluci dřív, než ji udělají ty lidi, už to opakuju po třetí a někdo mi tady vytknul, že na to měli 23 let, to je taky všechno pravda, ale furt platí to, co jsem řekl, buď to si prostě členský základny udělají pořádek, nebo ty strany prostě zaniknou tak, jak existují. To je prostě vývoj, to je přeci samo o sobě taky ta evoluce, jako o který jsem mluvil. A teď je otázka, co bude rychlejší, třeba tady vznikne prostě nový občanský fórum pro boha, jako jo, a celý s tím zamixuje a prostě začne zase nějaký nový cyklus a třeba v tom novém cyklu už to bude lepší. Já si nejsem jistý, já říkám pořád to, že nejdřív se musí ty lidi dole nějakým způsobem naučit to dělat a já bych jako chtěl, aby to uměli už dneska. Mně by se to líbilo, jako celý řadě kolegů ne, jako jo, ale mně by se to třeba líbilo, věřte tomu nebo ne. Ne, že by mi to bylo jedno, chtěl bych, abyste mi věřili, ale když nebude, tak si nic neudělám. A upřímně, jako bezesný noci budu trávit, když na mě bude naštvaná manželka třeba. Jinak ta vaše analýza je dokonalá, přesná, správná. Já jedinou obavu mám, a to protože kolik ještě je lidí? Tak to zvládnem, ale abych pak už nemusel říkat nic závěr. Já jediný, z čeho mám obavu, je, aby to prostě zase nedopadlo v republice jako na pirátský lodi, jo? Jako protože dneska se mně osobně ukazuje, že 89. bylo v podstatě to byla vzpoura na pirátský lodi. No prostě dole se vidělo, že důstojníci a kapitán jsou hajzlové, tak se šli a naházeli se do moře. Jako, jo? Teď máme 20 let a budeme to udělat znova. Jako, kde je záruka, že nepřijde, že za 20 let to nebudeme dělat zase znova. Jako, jo? A to je to, co prostě pořád já říkám, to je ta evoluce, o který mluvím, to je ta výchova, o který mluvím. Dokud prostě nebude dole v tom národu jako snaha spravovat dobře a korektně ty věci veřejný a já nevím, já neříkám, že tam není, já nevím, jestli tam už je dost. To, že vás tady je tolik, svědčí o tom, že už tam je. Ale podle mě ani vy si nemůžete být jistý, že už je jí tam dost. Jako jo. Já nemám žádný problém s tím, že vznikne nový občanský fórum a udělá znova nějakou změnu. Pro boha, já nelpím na křesle, který teď zrovna dělám, pro mě je to spíš zodpovědnost, než co jiný. Ale už bych chtěl, když vznikne nový cyklus, aby už teda byl jako fajnovej, protože v něm budou žít mý děcka. Jako. Jo? A jako my jsme se, dejme tomu, báli, i když moc už jsme se nebáli, moje generace už se těch komunistů zas tak moc nebála, jako mě vyhazovali ze školy a nevyhodili. A dneska ten spíše tady vnímám jako otrávenost, znechucenost a naštvanost, než strach. Jako, jo? Ale
co je v té populaci. Já mezi lidma vidím strašný strach. Já jsem řešil situaci, kdy jsem jako dosáhnu docela dobře na některé věci, já nevím, typu v řetězcích a podobně. Jo. Přišel za mnou človíček, který ho znám ještě z podnikatelské doby, že jsem docela dost dlouho vedl firmu, a říkal, pane Poc, moje manželka bla, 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 dělá v Kauflandu a teď tam přišli a dělají jim to a to a to a to. A říkám, no tak paráda, tak pojďme do nich. Jako. Konec, vyřízeno. Jako, jo. Strach. Vyhoděj mě, budu bez práce, manželka bude bez práce, všechno prostě špatně. A tak já nevím, jestli jo, jako co udělat, aby ten strach v té populaci prostě přestal být tohle toho typu, tu revoluci a říct, tak dobře, tak je teď zlinčujeme jako a přestaneme se bát. Já to nevím, pro Boha. Jako, jo. To, co je moje největší bolest v tomhletom směru, je nejistota. Pochopte, že jako generace mých rodičů byla generace, která se spálila ve 68. Něčemu věřili, pak přijeli tanky. Moje generace se spálila v 89. No, já jsem si dělal vědeckou práci a najednou jsem zjistil, že neuživím rodinu. A kolem mě letěla privatizace a rozkrádal se celý stát, tak jak jste to tady popsali. No, tak prostě to tak je, jako to jsou nějaký cykly. A já říkám, moc bych si přál, aby ten další cyklus, pokud k němu dojde, byl už ten, který přinese ten, jako ten pravý ráj, ale já nevím, jestli tyhle cykly to umí. Já spíš souhlasím s paní kolegyní, která tady mluvila v tom, že prostě to je pomalý proces. Že když udělá se další cyklus tohoto typu, tak možná, že přijde na pirátský lodi nějaký nový vedení. Ale já nevím, jestli bude lepší než to předtím. Já to nevím prostě. A to, co odmítám kategoricky, já osobně, co odmítám kategoricky, já uteču předtím do lesu a budu farmařit, jako moc se na to s manželkou těšíme, to je soudce lynč. Že mám rád přímou demokracii a líbí se mi. A je to buď přímá demokracie švýcarského typu, to je taková ta přímá demokracie pěkná, nebo ještě taky amerického typu. Jo? Povozit na kládě a vyválet v peří. OK, jo? Ale beze mě. Máme. Máme tady oběd. Bohužel jsme se dostali zase, protože nejsme schopni se vyjádřit rychle do časového skluzu. Ještě promluví 20 a všichni, kteří už jste mluvili, tak na vás už asi nedojde. 20, Ruda a Dáša. Pane Poc, říčař, Hradec Králové, občanský aktivista, se sympatiema ke čtvrtému odboji a k SKDE. Děkuji vám za to, že jste si konkrétně pro mě udělal svůj čas dneska, protože aroganci moci dneska skutečně vidíme všude. Pane Poc, hovořil jste o té rakovině tady. 85. nám všem je jasný. Černobyl a tak dál. Podívejte se, moje babička umřela na rakovinu, moje sestřenice umřela na rakovinu, moje mamka teďka překonává rakovinu. Shodli jsme se na tom, že vidíme problémy v lobbyismu. Víme o tom, že potravinové doplňky a já jako řešíme to doma tím třeba Novominem ze sibirský produkt, který má fůru certifikátů ohledně pomoci té rakoviny. Má to v Rusku certifikát, v Číně certifikát, v Anglii a tak dál. Jenom u nás samozřejmě to certifikát nemá. Je to jako potravinový doplněk. Je to na Ačku, je to na Cčku, je to na Dčku, na Ečku, pardon. To jsou věci jako plus antioxidant, čili to jsou věci, které mohou pomáhat. Můžu garantovat osobně, že mámě nevypadaly vlasy ani po ozařování, ani po chemoterapii, že jí nebylo na zvracení a že všechno krásně jako ustává. Prosím vás, takže lobismus je v tom, že tady v tomto státě jsou takové mafie, které nechtějí přijít o své zisky. A teďka já nemám pocit, že by ČSSD, která vás vlastně k tomuhle jako taky nominovala přes vás, že by v tomhle něco udělala. Pokud ano, tak mě samozřejmě opravte, je to voda v podstatě na váš profesní mlejn, takže věřím, že se k tomu vyjádříte. Takže genocida tohoto našeho národa, prostě, která byla za bolševiků, když Poláci podávali Lugol po Černobylu,
kdežto nám se smáli na 1. máje, kdy jsme šli do průvodu a foukalo to na nás. Takže ta genocida pokračuje i po sametu, který byl obrovským podvodem na náš národ. To nebyla žádná revoluce a tak dále, to byl podvod. A to, co se tady děje, to je prostě duhové, chameleonské, modro-oranžovo a já nevím, jaké ještě barevné pokračování, prostě totalitní pokračování bolševismu a kryptokomunismu. Já bych ještě rád řekl, že konsenzus zřejmě my dva nedosáhneme, protože vy jste jasně cestou zastupitelské demokracie. Já se domnívám, že jste šance měli dost, že jste nám za 23 let předvedli všichni. Neberte to osobně, jakože vy třeba, ale berte to tak, jakože když jste členem té ČSSD, tak jako strany jste nám předvedli, že to prostě s vámi nejde. Takže konsenzus není možný z jednoho důvodu, protože už ve filmu Vinnetou bylo napsáno, kdo nezabrání křivdě, je stejně vinen jako ten, kdo křivdu spáchal. To byl jaksi zákon Apačů. Proto jsem tady tleskal Sašovi, který se vás ptal, jestli třeba odstoupíte nebo neodstoupíte, až vám teda dojde, že za těch 23 roků vlastně žádná strana, nejenom samozřejmě ta vaše, s tím neměla sílu odstranit něco takového, to, co tady dneska máme. Tak a ta naše úžasná jistota v přímou demokracii, prosím vás, jak tady zaznělo, tak ta vyplývá prostě z toho, že vy jste to za těch 23 roků nedokázali. A pokud ten člověk od spodu zvolený tam bude dobrý, no tak tam vydrží. Pokud nebude dobrý, tak půjde. A to je to, co nám chybí. On prostě půjde. Stačí mě, děkuju. V jedné věci nemáte pravdu. My nemáme rozpor ještě jinak. Moje víra v zastupitelskou demokracii nepředstavuje ve víru v to, že musí být generátorem té zastupitelské demokracie současný systém politických stran. To jsem nikdy neřekl. Já jenom říkám, na přímou demokracii věřím jako funkční nástroj na některých úrovních, to za prvé, ne na všech, na některých úrovních, na některé problémy, jo, hodně, ale ne na všechny. A za předpokladu, že ta přímá demokracie nebude řízená a ovládaná zájmovýma skupinama, financema, penězma, prostřednictvím médií, místo toho, aby korumpovali politiky. Jenom vy jste mluvil, tak já budu reagovat. Jo, tolik. To znamená přímá demokracie, ovšem, samozřejmě, jo, ale musíme nějak, a já to nevím jak, garantovat, aby nám do toho ty peníze nehodili vidle přes média. Protože média vám dneska přesvědčí lidi úplně o všem. No. To je jedna věc. Co se týká tý frustrace, už jsem tady na to reagoval, nebudu na to reagovat znova. A co se týká pana kolega, on se mě neptal, jako jestli odstoupím. On se mě ptal, jak se zachovám, jestli se mýlím. Nemýlím se? Jasně. Jo, můžeme si dát potom někde cigáro třeba. Nicméně dělám svou práci. Dělal jsem ji jako vědec, jako komunální zastupitel, jako úředník, jako podnikatel. Teď ji dělám jako europoslanec. Za další 2 roky třeba budu dělat něco úplně jiného pro Boha. Jako, jo. A moje víra, moje náboženství je v tom, že se snažím tu práci dělat vždycky naplno, zodpovědně a tak, abych se mohl dívat do očí vlastním dětem. A dělal jsem tak všechno, včetně toho místostarosty. Tečka. Nic víc k tomu nemám. Děkuju, můžu k tomu krátce zareagovat? No, je to ty vaše peníze, schromáždění. O kterých jste hovořil, není možné podplatit všechny občany této republiky. Je možné podplatit nějakou stranu, nějakou úzkou skupinu, ale ne všechny občany. Ale je možný všechny občany té republiky zblbnout a to dost snadno. To souhlasím. Další je Ruda. Já se jmenuji Dvořák, jsem učitel, sympatizuji a spolupracuji s více občanskými hnutími, ale především se cítím být občanem.
a mám na sebe tíhu té zodpovědnosti a vím, že musím něco udělat, nemohu k tomu mlčet, co se tady děje v tom státě. Chci mluvit o jedné věci, s kterou jste začal, to byla jedna z prvních věcí, pasivita lidí. Probudit ty lidi k tomu, aby začali konat prostě, aby nezůstávali v mlčení. Já s tímhletím bojuju ve svém okolí, mezi těmi kantory. Oni prostě jsou zvyklí makat, dobře makat, ale nepůjdou nic dělat, co se týče iniciativy správy země politiky. Já to stavím takhle. Politika je to, to už jsem tady říkal v několika osobních dialozích, politika je to, co se děje na úrovni občana. Občan je ten jediný subjekt, který je politik. Ty další to jsou už zastupitelé. Takže jestliže občan řekne, mě to nezajímá, já do toho nebudu mluvit, tak to je politické rozhodnutí. On předává mandát někomu, koho ani nezná, koho z nás byl bordu, a je to holá pošetilost z jeho strany, protože on mu dává ten mandát, ale tu zodpovědnost si ponechává na sobě, pochopitelně. On je zodpovědný za toho politika, protože mu dal ten mandát. Takže jaká je moje otázka na vás? Teď to prosím vás neberte jako útok na vás. Já spíš se chci dobrat v rámci té diskuze, která byla vyhlášena na začátku. Berte to obecně. Připadáte mně jako ti mí kolegové. Vy si děláte perfektně svoji práci na jakýmkoliv postu, ale chybí mi tam ta politická složka. Jo? Tak jak jsem to řekl, politika je prostě, já nevím, jestli mě rozumíte všichni, nebo někdo, mě pomožte. Jako. Angažovanost, to je to slovo, jo, děkuju. Kdybych neměl potřebu být angažovaný, tak naprosto v klidu za stejný peníze, který beru tam a který mi způsobují mimo jiný to, že jsem 80% času od rodiny podnikám, pane kolego. Kdybych nechtěl změnit věci, tak jsem nikdy nedělal s odpuštěním Kašpara v 15-tisícovém městě. Nestavil jsem tam byty, abych si za to nechal nadávat a neopravoval jsem to kanalizaci, abych si tam nechal za to nadávat znova. Jo, angažovaný jsem dostatečně. Jediný, co mám ambici být vůdcem bouří. Jako jednou se mi to stalo na vejšce, kdy nás chtěli vyhodit z kole, tak jsem se tím vůdcem stal, pak mě málem vyhodili ze školy. Nebojím se toho, nebojím se zodpovědnosti, ale abych řekl pravdu, já osobně tento rozměr zodpovědnosti nevyhledávám. No, a věřím tomu, a to je to moje přesvědčení, a tam to začíná, že ty převraty a ty volby těch nových kapitánů a důstojníků prostě nikdy nic moc dobrýho nevygenerujou. To, co vygeneruje dobrou společnost, je, když se většina těch lidí bude chovat tímto způsobem, bude dělat dobře, zodpovědně a pozor, nebojácně svoji práci. Já znám taky spoustu kantorů, maminka je kantorka, tchýně je kantorka, všichni. Máte přesně pravdu v tom, že ten jejich problém je v tom, že oni do toho nejdou. Oni se bojí říct svůj názor, oni se bojí poslat do hajzlu toho ředitele a to. To já se nebojím, jako, ale nevyhledávám to, pane kolego, to je všechno. Já jsem možná to nedořekl, tu otázku. Já jsem právě nechtěl, to, jako, aby to bylo o vás. Já jsem chtěl říct, že vy jako politik, teda tak čemu my říkáme politik, tak vy vlastně máte větší možnost i díky těm imunitám, který teď platí, být víc angažovaný než prostý občan, který vždycky doplatí na všechno, co udělá. Jo? Politik, tak jak vlastně my to teď chápeme v současné době, je tady právě kvůli tomu, aby byl angažovaný. To je stoprocentně pravda, i když v jedné věci s váma nesouhlasím a souhlasit nemůžu. Imunita je ukrutný svinstvo a je to věc, která by prostě měla zmizet. Já jsem to osobně nikdy nepoužil a bohdá bude, že to nepoužiju, protože prostě jak si to vytváří nějakou nesmyslně privilegovanou skupinu, jo, jako imunita je prostě ptákovina. A upřímně řečeno, ujišťuji vás, že se ty politici bojí zase jiných věcí, jako jo, před kterými mají žádná imunita.
komunita nepomůže a oni mají, a zase to není obhajoba politiků těch stávajících pro Boha, jako jo, ale je to jenom snaha vám ukázat, že ještě to má další moment. Vy v podstatě nejste zranitelný, nebo běžný občan není zranitelný médiem a tak, jako je ten politik. Ty média můžou bez jakýkoliv šance na právní ochranu z toho politika udělat idiota, zloděje, lumpa, i když není. Někdy je, ale velmi často se taky stává, že není. Jo, ono to má vždycky, každý ten klacek má dva konce, jo, jako jedním šťouchám do vosího hnízda a druhým dostanu přes hlavu. To prostě, jo, já pro Boha nemluvím autoritativně, jo? Nebagatelizuju ty problémy, jsou strašný, jsou velký, důsledný, je potřeba je řešit. Já jenom mám přirozený, daný vzděláním sklon vidět víc aspektů té věci. Stěžuje mi to život, hrozně rád bych to viděl jednobarevně, prostě jít tam a někomu rozbít hubu. Jo? To je takovej ten, když ten recept schrnu, půjdeme tam, vezmeme jim to z ruky a pokud možno jim ještě dáme jako nakládačku. Jo. Já nevím, jestli je to ten recept. Já to nevím prostě. Já než dám slovo Dáše, která je poslední řečník, tak bych chtěl mít jenom takovou krátkou připomínku. Co nám vadilo na tom reál socialismu a proč jsme tleskali tomu 89. roku? No, protože komunistická strana měla vedoucí úlohu, dokonce zakotvenou v ústavě. Oni nám předhodili špek, z ústavy čtvrtý článek vedoucí úloha vypadla, ale fakticky těm politickým stranám zůstala ta vedoucí úloha. A v tom 89. roce já osobně a věřím, že je tady spousta dalších, jsme zírali na to, že už byly připraveny a nastrčeny osoby. A my víme, že pokud odstoupí tato vláda, tak budou následovat jenom nové volby a my jsme tady si řekli, že to pro nás je nedostatečný, že je to jenom výměna. Neberte to zase osobně. Je to jenom výměna jedních zlodějů za druhy. A ano, to jsem tady už taky poznamenal. A proto my chceme, aby lidi této země přitlačili vládu nejen k odchodu, nejen k novým volbám, ale ke změně, která vlastně prostřednictvím změny volebních zákonů může nastat. A to je, abyste tomu rozuměl, takovým kredem naším. A my, přestože toto chceme, tak nevíme, jestli už, protože my nejsme sami, těch iniciativ je víc, jsou tady iniciativy spjaty s politickými stranami, my to víme, který to jsou, a nevíme, jestli už nestojí zase nastrčený figurky a tak, jak vy jste říkal, jestli ta změna bude lepší pomalá anebo rychlá a jestli za 20 roků zas nedojdeme k tomu, že budeme hledat tu změnu a my už tady nebudeme. Ale ty nastrčený figurky, jestli za 20 roků nebudou stát zase v pozoru někde v zákrytu. Dášo. No, hele, takže já jsem založila NIO hlavně kvůli tomu, že chci pomoct v první řadě sama sobě, že jo. A sama sobě pomůžu tím, že ovlivním myšlení lidí kolem sebe. Jo, je potřeba, aby jsme udělali buňky, vzdělávací akce, aby se lidi přestali bát, prostě změnit jejich myšlení. Jo, aby lidi začali být víc zodpovědní za to, co se děje kolem nich, protože vlastně za to, co dělá naše vláda, můžeme především my, že jsme to dovolili, že jo. No a proto je potřeba opravdu udělat vzdělávací program pro ty občany, aby získali tu ze sebe důvěru a snahu prostě vidět věci kolem sebe. A v tom bychom potřebovali, myslím, pomoct nejvíc. A jestli za ten vzdělávací program tady, protože na vládu s tím jít nemůžeme, ta nám v tomhle nepomůže, protože vlastně to bude proti ní. A tam Evropa řekl, že nám
Ale to přece není pravda. Nechytejte mě za slovo. Paní kolegyně se mě zeptala, jestli jsem schopen vám pomoct z pozice europoslance. To nejsem. Jako osoba to je trochu jiná káva. A jestli se diskutuje o vzdělávacích programech a o možnostech financování takových programů, tak samozřejmě s tím se nějakým způsobem, v tom nějakým způsobem moje kancelář taky pracuje a pomáhala získat peníze Leckomu. To je zase už jiný problém. Nechytejme se pořád pro Boha vzájemně na slovo a nevytvářejme si nepřátelé. Já si, pane kolego, nemyslím, že jste můj nepřítel. Jste člověk, který má prostě o něco zájem a možná, že dneska jsme na nějakých jiných stranách pomyslný barikády mezi náma. Podle mě na konci celý té legrace bychom chtěli žít oba ve stejném světě. Já chci taky mít svatý klid a pokoj na práci a to, aby nikdo nerozebíral veřejné prostředky a nepřerozděloval je a neřešil ty věci hůř, než je třeba. Jo? Nevytvářejme pořád někde nějaký nepřátel. Já vám řeknu jeden příklad. Nebude se vám líbit, protože zase z politiky, ale prostě to tak je. Tady v České republice se spolarizovala pravice levice. Všichni bojují, všichni se nenávidí neuvěřitelným způsobem a jde to až dolů. Dneska si chlapi v hospodě dej přes hubu kvůli tomu, že jeden volí ODS, jeden volí ČSSD. Jako, jo? Výsledek toho je, že nakonec nefunguje vůbec nic. Je to jedna z příčin. Je to taky jedna z příčin, protože se nikdo dneska nemyslí dál než za jedno volební období. Nikdo z politiků myslí na ty svoje 4 roky. Dneska nedělá nikdo opatření, které by přinesly ovoce za 8, za 10 let, prostě protože neví, jestli bude znova zvolený. A teďka znova se vrátím proto jsou jenom ty aspekty, to jsem si já sliboval od té diskuze tady s váma. Já jsem z toho pobral spoustu věcí, jo, jako opravdu to, že mi řeknete, vy politici, vy jste hajzlové, abyste všichni doháje, mezi náma to mě neobohacuje, to není ani poprvé, ani naposledy a steče to po mně z jednoduchého důvodu. Z jednoduchýho, ten jsem pojmenoval už tady několikrát. Já se za svou práci nestydím, jako jo, za 2 roky skutečně budu třeba dělat něco jiného. Třeba ne, třeba tam budu sedět pořád. A nebo bude revoluce a budu se tlačit, s tím fakt taky nemám problém. Jako jo. Ale jde o tu diskuzi, o tu určitou nejistotu, o to pochopení, že ty věci nemají jenom jednu stranu, že to má prostě 2 strany, že jestliže udělám odvolatelnost politiků, může se mi stát, že dostanu beztvarou masu, která se bude bát udělat jakýkoliv pozitivní opatření. Že budou všichni pěstovat prostě jahody, protože ty nesou, nebo ne jahody, ale řetkvičky, protože ty nesou řetkvičky za 2 měsíce a nikdo nebude sázet ořechy, protože ořech prostě plodí za 30 let. Jako. A jestli jsme se nějakým způsobem v té diskuzi vzájemně obohatili, no vy mě jo, já nevím, jestli já vás, jo, to si musíte posoudit sami a až tady nebudu, možná, že až vypadnu, rozloučím se, řeknu naschledanou, tak prostě tady z jedné strany si to řeknu, no to je ale stejný idiot, jako všichni ostatní idioti, jako, možná, že se to stane. Pro mě ta diskuze obohacením byla, leco jsem se dozvěděl, leco jsem pochopil, strašnou radost jsem měl z toho, že jsou už lidi mezi iniciativama, který přesně chápou, co se děje. To je prostě moje velké potěšení. Druhý moje velké potěšení, a to zatím nevidím a doufám, že ho jednou uvidím, bude to, až naše společnost nebude šmahem odsuzovat všechny taxikáře, protože potkali zrovna jednoho barchanta, který je chtěl ukrást. Nebude šmahem odsuzovat všechny politiky za to, že jejich prostě nechci říct většina, ale ve vládních funkcích jich je většina, který prostě se chovají nějakým jedním modelovým, nesprávným, špatným způsobem. Tak to je váš názor, já s ním nesouhlasím. Vy to tak vidíte, ale já prostě to tak nevidím a doufám, jo, možná, že to tak lid vidí, tak v tom případě budou noví politici a bude to, o čem jsem mluvil. S tímto přístupem, a to se na mě, pane kolego, nezlobte, a nejsem útočný, fakt se snažím nebejt, jo. Ani se nebráním, protože nemám já osobně proč se bránit, ale bráním svoje děti, protože se bojím toho, že s tímhle přístupem, přesně s tímhletím se nestane nic jiného, než co se stalo už. Vymění se na pirátský lodi jedna banda za druhou. Jedna intolerantní a hladová banda se vymění za druhou intolerantní a hladovou bandu a to je to, čeho já se bojím. A doufejme, že se to nestane. Já se hrozně omlouvám, přetáhli jsme o 36 minut, já jsem říkal do jedný, teď už fakt musím jet, takže poprosím, abych už mohl. Já bych vám chtěl poděkovat, já si myslím, že to bylo jak pro vás, tak i pro nás prospěšné. Ještě jednou díka. Nepoprte se tady.